Dnešním hostem u kulatého stolu je Radek Jaroš, nejúspěšnější český horolezec, který jako 15. na světě a první v Česku vylezl na všech 14 8 tisícovek a to bez pomoci šerpů, respektive nosičů a kyslíku. Ahoj Radku. Ahoj. Ahoj. První otázka směřuje um, spíš na obecně jako horolezectví, protože před vrcholem na Manaslu si kvůli komplikacím v nadsázce uvažoval, že když tam jako nikdo není, takže že bys vlastně to jako nevylez a pak by si říkal, že jsi tam vylez. A což si pak teda vylezl, takže tohle to můžeš dokázat i fotkama a nemusíš tohle to tvrdit. Ale jsou někdy zaznamenané případy, kdy nějaký jiný horolezci takhle tvrdili, že někam vylezli a pak se přišlo na to, že lhali, No, tak jsou samozřejmě, bohužel, protože i horolezci jsou jenom lidi a je tam, nejsou to všechno rychlí šípy, ale <laughs> jsou to i z bratrstva kočičí pracky, když to přenesu tady do terminologie pražských stínadel. A to jak na, na skalkách, kdy třeba jsem byl vlastně E, začátkem 90. let, když jsme začali jezdit vlastně do Francie, do Biu, což byla meka e, skalního lezení tehdy, tak e, tam jeden Slovák e, měl asi za měsíc prostě furt nebyl schopný vylézt jednu z nejtěžších cest světa. No, a pak se jednou šel projít a vrátil se, že mu má vylezenou. No a, a začalo jako kdo ho jistil, takový, a že, no, někdo šel okolo, a tak jsem mu řekl, a, a to, no, a nakonec potom, když to měl přelízat, tak, jakoby před, řekněme, komisí, nebo měl podat nějaký takovýhle důkaz, což by samozřejmě byl ten nejlepší, že jo, který by to jasně dokázal a jeho z toho očerňování, dejme tomu, zbavil tak přišel z poběruce v sádře a že zrovna jako úraz a tak. No, takže tohle to, no a, a, z Vysokých hor samozřejmě taky jsou. Například to byl nějaký Švéd, nevím, na K2, který tvrdil, že byl na vrcholu a ukazoval fotky, no, ale samozřejmě ty lidi, co tam byli, tak poznají, že fotka ze 7,5 tisíc metrů vypadá jinak než z 8,5 tisíc. Takže jako falešné fotky, protože že byl někde jinde. Ne, ukazoval dobré fotky, ale ty ho naopak vlastně potvrdili, jo, jo, že jo, na tom vrcholu nebyl, jo, protože m. to se dá dohledat. V dnešní době už e, jsou fotky na internetu a všude, jo, už to není jako vzácnost, že to má jenom ten fotograf, který si to vyfotil e, na fotce v albumu, ale vlastně jsou i na světě. No a když to ukáže několika lesům, který tam byli, tak ví, to je, řeknu, pod posledním veškovým táborem. No a jak se tohle jako dokazuje, když říkal, že měl něco někdo přelést před komisí? No, tak on to ne nelezl a pak se mu to tak nějak, řekněme, neu neuvěřilo. E Z okolností na Slovensku taky teď vlastně jeden výškový po který má asi pět vrcholů, tak to byly takové aféry, že mu to vlastně nepočítají, protože to bylo něco podobného. Nemohl nikdo, vždycky ztratil foťák a vždycky to. A mm -hmm je to... Asi, jak se říká na každém z je pravdy trochu, no tak jako poprvé se to nerozporovalo, po druhý vzniklo nějaké podezření, po třetí si říká, že to snad není normální, no a když to je takhle po tak už, už jak se nevěří některým politikům, tak se nevěří ani některým horolistům. Já jsem si vždycky myslel, že ty lidi to dělají pro sebe, pro ten svůj vlastní post. Samozřejmě, že to je to zásadní, to je jako základ toho hororizací. Nicméně, zase na druhou stranu, když to nejsou milionáři, ať už s tím, že něco zprivatizovali, nebo nakradli, nebo zrestituovali, tak jde o peníze, že protože přece jenom to korto vejškového je poměrně drahá záležitost, no a pak tam je hra o nějaký sponzory a o věci. Pomineme-li ego. Hmm. Jak se k ním staví ta komunita, když to pak vyjde najevo, že to nevylezli a lhali a přivlastňovali si něco, pro co ostatní horolezci museli těžce bojovat? Tak uh, jsou za kokoty, no. <laughs> Jaký ty třeba hledáš osobně kvality u svých parťáků, který si bral na expedice? No tak uh, museli jsme si sedět, že jo, jako ono... Že jo, byl jsem na hodně expedicích a vlastně po těch prvních, řekněme, čtyřech jsem pochopil, že potřebuju prostě k sobě lidi, s kterými si rozumím a s kterými tam vydržím dva měsíce a rozejdem se na letišti jako nejlepší kamarádi a za rok se zase na letišti sejdeme a padneme si do náruče a jedeme zase na dva měsíce třeba bojovat do hor, aniž bychom se i mezi tím třeba viděli. To nejsou lidi, tím, že jsme byli každej z každé z jiné části republiky, kámoš, třeba vlastně bydleli v Americe, jo, tak jsme se opravdu výdali jenom na ty expedice, ale seděli jsme si absolutně lidsky. Jako to zase neznamená, že ty, s kterými jsem byl předtím, že jsou to nějaký špatní lidi, to ani náhodou, ale prostě, že jo, to znáte z hospody nebo z různých vejletů, máš určitou skupinu lidí, který vyhledáváš a skupinu, kterou nevyhledáváš a neznamená to, že jsou jako třeba špatní. No, prostě s někým máš společnou notu hned a s někým se to navazuje dlouho a s někým to nejde nikdy třeba. Ty máš na svých stránkách napsáno, že jsi specialista na expedice v malých skupinách. Do, do jakého počtu to tak je? To tam napsal asi někdo jiný. Ale... Je to tam, ale. ale musí to být pravda. Ale tak je to, je to pravda. Ne, tak ono to asi vzniklo z toho důvodu, že... Eh... Vlastně ty první čtyři expedice, o kterých jsem mluvil, tak bylo, nás bylo okolo deseti, jo? osm, deset a podobně. A po té čtvrtý na K2, moje první expedice na K2, tak když jsem se stupal dolů, tak jsem teda, hlavně jsem tvrdil, že už mě nikdo na K2 neuvidí a v Himalajích vůbec, ale to jsem rychle změnil a pak jsem vymyslel hned, že se vrátíme na Kančinžongu a že tam chcete jenom ve třech lidech. A oslovil jsem prostě dva kámoše, s kterými jsem byl nějak na těch předchozích, ale už to byl jenom jeden z těch osmi, a na té druhé expedici taky jeden z těch osmi. Oni řekli: OK, a vyrazili jsme. A... Takže začalo to ve třech, pak jsme lezli ve čtyřech, asi dvakrát jsem byl jenom ve dvou a, a dvakrát jsem byl sám se sebou na Himalajských 8000. No a jak se to stane, že jsi sám? To si prostě nesehnal nikoho, nebo si vložně chtěl jít sám? Na, naopak, já jsem tvrdil ještě půl roku před tím, že nikdy nepolezu solo, ale a naopak ještě na tuhle tu horu na Manaslu z okolností jsme měli jet po dlouhý době v deseti. Jo? Měla to být retro 98 expedice, která byla super, Everest 98, samý dobrý lidi, a, mm, ale pak prostě jeden neměl peníze, druhý neměl čas, třetí ho nepustila manželka, čtvrtý rodil, další biznis a pochopil jsem, že no a měsíc před odletem jsem byl sám. A tak jsem nechtěl, tak jsem si říkal, tak to zruším a kam pojedeme, nebo poletíme příští rok, no, ale pak jsem si uvědomil, že příští rok to může být úplně stejný. A já jsem už v té době, protože to byla moje devátá osmitisícovka, kterou jsem ve finále vylezl, tak už jsem tehdy e, mířil k tomu, že bych chtěl vylez všechny osmitisícovky a bylo mi tak nějak jasný, že mi budou docházet e, vlastně spolulesci, jo? protože ten okruh bylo jenom pár lidí, to, ani se to nedalo spočítat na prstech jedné ruky a e, s kterýma bych mohl lézt a bylo jasný, že nebudou mít třeba na Anapurnu zájem jet, protože je strašně nebezpečná objektivně. Jo. A tak jsem si řekl, hele, tak nová výzva a najednou to musíš překlopit v hlavě a řekl jsem si, no tak pojedu sám. <laughs> To, to bylo, pokud se poprvé to bylo to, co jsem říkal, a pak ta, ten výšlap, a pak to bylo roce. Jo, roce, nebo. Od dva roky díl. No a tam to bylo tak, že ty si říkal, že vlastně jako sám nebudeš, protože má to stejný base game, že jako Everest, kde je ročně kolem dvou tisíc lidí. No. A vlastně, co jsem viděl, tak komentář tvůj pod jednou fotkou, tak naopak, i když tam bylo tolik lidí, tak jsi nikdy nepřipadal osamělejší. A to z důvodu, že to nejsou hrolesci, kteří tam lezou. No, protože... To je to tak, si s nimi jako nerozumíš, prostě, že si s nimi něco říct? má to hodně důvodu. Uh, jeden. Uh... Hodně velké je na mní straně, že nekomunikuju anglicky úplně tak dobře, abych si prostě sedl s někým a celý večer si vykládal v Agniči. Já si domluvím všechny expedice sám, všechno si domluvím, jo, ale prostě není to na filozofické řeči. Další věc je, že nejsem ten typ, jako, že blezu někomu dostanu tam společenskýmu, protože ty lidi tam žijou v komunitách, žijou ve svých společenských stanech. Jako. Samozřejmě, že by mě zvali, jako, jo, protože zase byl jsem známý, měl už jsem jako hodně velký číslo jako vylezený, takže každý zase na druhou stranu, kdo mě potkal, tak jako by se chtěl kamarádit, ale, ale ty lidi lidi třeba přijdou z vrchu jako do že jo, vleze si každý do svého stanu a odpočívá a pak se schází akorát na obědy, snídaně, večeře, které jsou zhruba u všech expedic stejný, no a takže teď přijdeš jako, eh, do nějakého stanu, kde sedí v plném hovoru 20 lidí nebo to a řekneš, že ale já jsem Radek Jaroš a budu si s vám povídat. Jako, <laughs> to, to, není, to není můj styl. Eh, No ale hlavní, hlavní, je prostě, že to fakt není krevní skupina horolezci. Tam prostě jezdí drtivá většina prostě egoisti, biznismeni, plníci taky svůj sen, že jo, vylez na Everest, ale, ale z jiných důvodů než ty horolezci a prostě i v Praze chodí do jiných hospod než horolezci a a, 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 do jiných společností a tak. No, takže těžko s nimi najít pak společnou řeč tam. Ohledně těch expedic ve větším počtu, bylo to vždycky, že každý jel sám na sebe ohledně té přípravy, třeba schánění těch financí, nebo to bylo někdy, že ty si i za někoho něco platil? E, já jsem scháněl celkem, hlavně jsem scháněl veškerý materiální vybavení, jo? protože nakonec i někteří sponzoři dávali jenom materiální vybavení. Jo? Že jsi využil to své jméno e, i pro ostatní. jo, jo. jo. jo nejlíp se říká o sponsoring, když ho nepotřebuješ, takže když jsem odmítal jednou, jednu švýcarskou značku, tak jsem, protože jsem měl svoje partnery High Point ze Sušice a, Hightech a, high tech a ne, ne, rozhodně se mi tam nevešel další sponsor, protože by už tam byl konflikt a tak jsem ho nechtěl, nechtěl, nechtěl a ale ten borec furt útočil a, a, a říkal, no tak si tak napiš, co bys chtěl. No tak, já jsem řekl šestimístnou částku, <laughs> no řeknu klidně 600 tisíc, jako jo, a, Dobře, no, je to hodně, ale tak nějak jsem si to myslel, že jo, no, tak dobře. A řekl, do prdel, co s tím teď? <laughs> měl jsem říct víc. <laughs> za prvý měl jsem říct víc, abych měl pokoj a za druhý teď jako jsem se dostal do kleští, no ale do, m, nakonec jsem to udělal tak, že jsem toho druhýho vlastně oblíkl do téhle značky a já jsem jel v těch svých značkách a, a, domluvili jsme se, že to tak bude a tak. Ale zase, jo, nakonec to bylo stejně jenom 50 tisíc penězích a zbytek v bartru, no, takže měl materiál, že kdybych měl kšert jako obchod, tak, si, tak je to super, jo, protože to všechno rozprodáš, ale rozprodávat boží... ale my jsme se zase šábli na půl, takže už toho bylo jenom polovina. A Předpokládám, že tohle je bohužel asi ten nejčastější typ spolupráce, že barter místo, aby ti dali tu no, je, částku, aby si mohl zaplatit. Je to tak? No, já na základě toho jsem vždycky říkal, že se nejlíbí je s bankama, že jo. Jako. <laughs> Protože jejich, a... mm. je, jejich zboží je to, co nás zajímá koruny, dolary. <laughs> no. Máš takhle nějakého sponzora, který je s tebou už od začátku kariéry, že fakt partnerství je dlouholetý? No, skoro drtivou většinu, jako abych řekl pravdu, jo. A, a třeba vlastně už to tady padlo, ten. High Impoint ze Sušice, jo, což je oblečení a super značka, tak já jsem, a vzniklo to paradoxně tak, že jsem na té první expedici, nebo ona to byla dru, moje druhá, na Mount Everest, tak jediný. Prostě jsem tu značku neměl, jo, protože jsem měl oblečení z té první expedice a říkal jsem, proč bych jako měl dvoje oblečení nebo to. Jo. Samozřejmě, že pak jsem si zvykl, že je dobrý mít toho víc. <laughs> za prvý to rozdáš, rozprodáš nebo někomu věnuješ a nebo to přetavíš opravdu v té tenice, no a Pak jsem byl na e, nějakém festivalu e, ve letrhu a šel jsem okolo stánku z, z Tehdy to byl Schwarzkop ne, Heimpoint. A říkám, já tohle znám, tuhle fotku jsem fotila. A no, ten budec na mě koukal, to byl majitel. Že jo? A tak, tak si pokecat a tak jsme kecali. A, a dneska jsou z nás nejlepší kamarádi. A, a vlastně a tohle je značka, která byla vlastně na všech osmitisícovkách a na všech kopcích koruny světa. Jo? Takže myslím si, že moc značek ani ve světě nemá takovou historii jako High Point. Jak se takhle to um, ta vůle být nějakým sponzorem horolezců a obecně jako sportovců zlepšuje uh, v dnešní době? Protože si myslím, že ta dnešní doba internetu, sociálních sítích tomu docela nahrává, oproti tomu, když si třeba začíná lézt. Tak nahrává, nahrávám, ale musíš to asi zase umět dělat, že jo? Jako, jo? <laughs> a když si člověk vezme nějakou kikinu, která takhle mrkne těma dlouhýma řasama a udělá i, i, i a se doprava a doleva a tohle pouští jako, a má to 12 milionů zlídnutí, no tak tohle horoleze zase neudělá, že jako takovýho debila ze sebe, takže e, řádově prostě se pohybujeme úplně někde jinde a samozřejmě jsou borci jako Adam Ondra, jo, který je teď už ve světě číslo jedna lezecky, co se týče bouldru, lezení na obtížnost a podobně a tak samozřejmě, že to dokázal, že to přetavují i, řekněme, v ten marketing a už to samozřejmě nedělá sám, už už na to má tým a, a jede tím pádem i ve, ve velkých číslech sledovanosti a tím i i uh, financí, což mu přeju, jo, protože když je někdo nejlepší na světě, tak do, do prčic by měl být takhle ohodnocený. To je, furt je to jenom malinký zlomeček oproti tamhle borcům, který kopají do balónu a berou za to úplně šílený miliardy, který nikdy stejně neutratí a a vlastně oni je utratí v okamžiku, kdy skončí vlastně, bohužel, ale to nejsou ty miliardáři, ale takový ty normální fotbalisti, tak bohužel vlastně než skončí kariéru, tak uh, utratí všechny své prachy a pak jdou do života a nemají to lehký. Je tady několik případů v Čechách, hmm. co jsou veřejně známí. Je to tak, no prostě je to samozřejmě taky tím, že oni se na nich pasou prostě jiní lidi, že jo, a, a ty kluci vlastně nemají styk s reálným životem a, a řekněme, že to není jejich mina, jako jo, bohužel, jakože teď třeba já spolupracuju nebo jsem i v nějakých strukturách olympijského výboru a, a ten má jako snahu prostě připravovat sportovce na budoucí život, jo? ale bez toho, když prostě kluk od 15 nebo vlastně od 5 let kopé a do 35 a nezná nic jiného, no, tak pak, když přijde do života, pokud si myslel, že takhle, takovýhle peníze bude mít do konce života, tak samozřejmě nebude, bohužel, a pak, pak má problém. Ty jsi zmínil Adama Ondru, se kterým vím, že se znáte osobně. Sledoval jsi na olympiádě jeho výkony? Adam Ondra mi kdysi křtil mimo jiné moje knížku, nebo knížku, která napsala moje dcera hory Má panenko, protože oni byli spolužáci z jednoho gimplu a měli tam úžasného češtináře, standu zajíčka, který dokázal. To bylo taky zajímavé, protože když jsem přišel poprvé na přednášku do tohohle gymnázia, dcera byla ve třetíku myslím, nebo ve čtvrtáku. A já jsem přišel na přednášku pro, pro, pro jeho třídu, kde moje dcera studovala a říkám, a kde je Andrejka? A říká, jo, nevím, ale, ona teď do školy moc nechodí. A, ale říká, ale neboj, nebo tenkrát jsme si ještě asi vykali, říkal, ale nebojte, já, já ji k maturitě dostanu. A splnil to, jako jo, ale, ale to musím říct zase klobouk dolů, protože eh, Jo, on mimo jiný říkal, ona je talent a já talenty ctím. Jo, a to teda by dokázal zase jenom zlomeček, zlomeček učitelů nebo pedagogů, protože ona fakt byla talent, protože pak se dostala třeba na famu na poprvé úplně bez problémů, už první den říkala, já jsem jim říkal, že tam schodí úplně jiný lidi než ty, jo? tam chodí lidi, kteří se tam z hereckých rodin a na popátý se tam nedostali. Jo. Ona po tří den, zkoušky tři dny, a ona první den večer říkala: Jo, říkali, že mě asi vezmou. No a dostala se tam. No a to díky tomu čistinářovi, který normální, ne, řeknu, bohužel normální pedagog by ju potopil a nedochodila by gimpl. Ona ho dochodila, maturovala na podzim, dostala se na, na FAMu a dodělala FAMu, jako, protože byla talentovaná. A ty výkony Adama Ondry na té <coughs> olympiádě? Uh, to jsem. Samozřejmě jsem byl na to zvědavý, ale bohužel jsem byl zrovna v autě na cestě do Rakouska do hor. <laughs> Zabloudil jsem kvůli tomu, protože když jsem já šel do finále, to znamená, že jsem se blížil v rtálu té cílové destinaci, tak jsem automaticky mířil tam, kde jsem byl před dvouma rokama a zároveň šel Adam do finále v televizi a já jsem to hledal aspoň na telefonu, a nestihl jsem sledovat navigaci a, a přejel jsem. Jo? Takže jsem to měl takhle jenom z dálky a, a vím, že utočil že ho, na medaily a, a pak najednou bím a, a, byl těsně pod. No. Škoda, ale určitě to, když jsem mluvil s lidma, tak to udělalo jako velkou sledovanost a velkou propagaci, si myslím, tomu sportu. Jak se ti zdála ta kombinace lezení na obtížnost, boulder a pak ještě lezení na rychlost? Mně osobně je to v úvodzovkách jedno, jo, protože nelezu na téhle špice <laughs> ani, ani jedno. Je pravda, že lezecký svět neuznává tu lezení na rychlost. Zase z hlediska atraktivity lidí, kteří to nikdy nevěděli, tak vlastně to jo, atraktivní je. Jako jo. Takže myslím, že příští, že se nějak mluví o tom, že to bude jiný formát. Bude to rozdělený, no? no? a bude to rozdělený a takový, ale. Takže tyhle kluci rozhodně nebyli, nebyli s tím spokojení, ty, co tam jeli, jo, protože drtivá většina z nich nikdy předtím tu rychlost nelezli a museli se tu disciplínu učit tak trošku proti své vůli poslední roky, no. Když jsme se bavili ještě o těch financích, tak ty jsi to trošku nakous u, u někoho jiného. Nepřišlo třeba tobě někdy, že se na tobě někdo snažil přeživit na tom tvým jméně? Že se objevili nějaký lidi, kteří začali říkat, že já budu tvůj manažer, nebo já ti domluvím tohle a chci z toho tohle, tohle. Hele, já jsem naopak svého času manažery scháněl, jo, ale v tom horolezectví, i když jde o strašné peníze, aby jsme mohli tu expedici uskutečnit. Teď se nebavím o tom, že se bavíme o penězích, které nám zůstanou dál na život, ale my jsme prostě vždycky byli zvyklí vydělávat peníze na to, abych mohl dát několik set tisíc na to, abych mohl jet na tu expedici a dělat ten sport a ne, že za něj dostanu peníze, jako, jo. takže já jsem potom časem, když jsem byl známější a měl jsem velezený věci, tak jsem nějaký manažery scháněl, ale e, tady se hraje zase o tak malý peníze, že to žádnýho manažera nezajímá, jo? že nějaký tisíce, které se odehrávaly prostě co se týče schánění. Mluvil jsem i z agenturou, která zastupovala, že jo, nakonec, která zastupovala Petra Čecha, no, ale prostě, když zastupuješ Petra Čecha, tak jednáš o 150 milionech korun. Když bude zastupovat Radka Jaroše, tak se bavit o 150 tisících a to jsou už mudlané peníze, které prostě zlomek by šel tomu manažerovi a, a toho nezajímá. No. Hmm. No a vím, že vždycky, když jsem tak jako nějak zaslech v médiích, že se říká, jako, že třeba výstup na Everest milion, to jsou, předpokládám, že to je přes ty agentury, které tam dostanou prakticky, kohokoliv, kdo si to zaplatí, tak v jakých částkách se bavíme, když si to takhle člověk zařizuje sám, tak jako ty... Je, je to expedice. stejný, já vždycky říkám, je to stejný jako auto. Jo? A to auto můžeš mít za 300 tisíc nebo za 2 miliony. A ta expedice je taky tak. Navíc mě to ještě paradoxně stálo, víc než třeba toho mýho spolulezce z Ameriky, protože já tím, že jsem byl profesionální horolezec, tak já jsem musel na to vidět a sehnat peníze, abych byl i vidět. Takže jako kámoš z Ameriky přiletěl na letiště a začala pro něj expedice. Myslím, z Ameriky jsem a letěli jsme do Nepálu a končila odletem z letiště v Nepálu. Zatímco pro mě to byl několika měsíční boj Schánění toho materiálu, notebooku, solárních panelů, strašných peněz polikají potom dat, data jo, a takový propagace, která na to navazuje. A když jsme se vrátili, tak to sami. Teprve pro mě začínal vlastně zase ten boj, hmm. to, že jsme vylezli, prodat, a nebo když jsme nevylezli, no, tak <laughs> i ten neúspěch nějak zviditelnit, protože za to ti dávají ty peníze sponzoři, ne za to, že Jaroš vylezl 8000, ale tady máš půl mega, mega nebo dvě mega a je to super lesy dál. Jako prostě to nikdo nikomu nic za to nedá. Jako To je všechno za práci. Což je strašná sranda zase, teď když se zrovna mám nedávno nějaký příspěvek na Facebooku, jak tam se mnou mě někdo napadá, jako, že mně se to žije, že, jo, že auto dají sponzoři a, a platí mě sponzoři a že... Eh... Až budu pracovat, tak jako se budu divit. Já jsem toho odpracoval víc než ten pisatel samozřejmě, hmm. jako, jo, ať už vezmu, že jsem pracoval ve fabrice nebo že jsme založili stavební firmu kde jsem společníkem do dneška a, a dělali jsme 12-hodinovky měsíc v kuse a podobně. Takže e, ze mě se nestal horolezec, že bych se byl horolezecký povaleč a, a teď je ze mě spisovatel, nakladatel, manažer. Jo, pí pracovník a všechno jo, a tamhle nějaký pisálek napíše prostě eh, sponzoři ti dají peníze. Dají. Když je dají, tak je dají za práci a ne za to, že mám hezký ksicht. No, to, to je tak oni si prostě kupují nějaký jako prostor. Že? Jasně, tam, no. no? Kupují si tvoji práci, no. Tvoji hmm. práci, kterou děláš na jejich přednáškách, na jejich akcích, dodáváš fotky, prezentuješ a tak dále, Prostě je to za práci, je to vejplata. Ne, hmm. ne jako rozhazování peněz jen tak. Jen tak. No, ty jsi zmiňoval tu firmu, tak to byl důvod vlastně, nebo no takhle ne důvod, to jsem řekl blbě, ale na první expedici jsi viděl právě z té firmy, co jsem tak jako slyšel z, těch minulých rozhovorů. A jste čistili chladící věže v Dukovaném, pokud se nemýlím. To už jsme čistili a natírali, no opravovali. My jo, jsme dělali jo, Dřív to bylo jenom čištění, pak z toho vznikly sanace a vlastně opravovali hmm. jsme, my jsme opravovali asi čtyři, nebo já už nevím, šest z osmi chladicích věží, které tam byly, jako, nebo stojí tam do dneška. Že? Jak se člověk dostane takovýhle zakázce? <coughs> jako to už taky musí ta firma mít nějaký jméno, že není to úplně jako z nuly, že se člověk založí firmu se čtyřma kamarádama. No, hele, bylo období, kdyby se to i mohlo dát někomu, že jo? Co si budeme říkat, e, e, když e, náměstci chladících věží si porcovali e, státní podnik chladící věže, tak e, to takhle e, tím lusknutím Ale prstu případ to Náš to nebyl. <laughs> Náš to nebyl, protože my jsme čtyři horolezci e, založili firmu po půl hodině společní práce jsme vezli prvního do nemocnice na šití s rozbitou hlavou. A to jsem si říkal, no tak to dlouho nevydržíme, ale zaklepávám co vždycky. Se to... Propadl, natírali jsme, natírali jsme vysílač Harusák nad Novým městem, takový ten No, ze šprušlí a z železná konstrukce a on natíral a udělal pár kroků dozadu, aby se podíval, jak to má natřený a, a to byly různý patra, že jo, a vždycky tři metry žebřík, patro a tam a zase tři metry žebřík hmm. no a on propadl tou dírou na zem, jako naštěstí z prvního patra na zem a jak spadnul, jak se bouchnul do nějaký krabice s železem a rozbil si zadu hlavu a tak jsme ho vezli na šití, no. To, takže obecně to prostě byly ty výškové práce. A... Takže my jsme začali takhle ve čtyřech prostě mutlat střechy, okapy, všechno. No a postupně jsme se měli lepší zakázky a postupně jsme se dostali třeba do chladí. Pak jsme začali dělat ty betonové konstrukce. Jo, a pak jsme, když ta zakázka byla větší, tak jsme poslovili kamarády nebo dalšího rolce jsme přijali. A No a pak na základě toho, že jsme nějakým způsobem dělali dvě věže v Brně, jednu dokonce jsme natírali jakým asfaltovým s takovou sračkou nějakou, prostě jsme byli od asfaltu úplně všude a druhou jsme dělali betonovým takovým šlemem, když to zjednoduším. No a byly to první opravované uh, vlastně chladící věže, nebo jedny z prvních opravovaných chladících věží v Česku a a tehdy se začaly řešit opravy dukovanských hmm. věží a na základě referencí z těchto oprav tak jsme se dostali do Dukovan. No, jak ta firma běží? Teď? Ty jsi říkal, že jsi ještě jednatelem, ale zase. Já, nějakém... jsem společníkem. Já, jsem, já jsem společníkem, jsme tam už tři, jenom jo, z těch původních čtyř, ale firma běží, ale já od roku 2.2 jsem tam jenom společníka, ani nemám Tintiany, teda žádný, protože v roce 2.2 jsem se rozhodl po expedici na Kanchenjungu, což byla moje druhá vylezená osmitisícovka a při páté expedici. Takže já jsem měl za první roky prostě jsem měl za sebou čtyři expedice a jenom jeden úspěch a tahle ta první v tom malém týmu byla hned úspěšná <hým> a já jsem usoudil, že prostě když se tomu chci věnovat, když to řeknu profesionálně, tak tomu musím věnovat tolik času, abych se profesionálně připravil, jak sám sebe fyzicky, tak i materiálně a mentálně, jo, protože když ta poslední příprava na tuhle tu horu probíhala, takže jsme zase dělali 12 hodinovky, nebo takhle. My, naši zaměstnanci dělali 12 hodinovky, opravovali jsme chladící, ne chladící, že, ale teplárnu v Otrokovicích a nebo ve Zlíně, ve Zlíně, já teď nevím, jak tam, kde je ta hranice těchto dvou měst. <těk> no a já jsem tam měl partu prostě 12 lidí na každý směně, ty se měnili o půlnoci a jeli, jelo se nonstop. no a já jsem to zajišťoval jako stavbě jedoucí, jo. takže zrovna u toho, u toho střídání směn jsem vždycky musel být, že jo. takže ukončení rozběhnutí, jo. takže jsem šel ve dvě hodiny v noci spát, ráno jsem stával třeba na 6, abych tam zase byl a pozáhnil materiál a dohlížel na to, aby to fungovalo. No a, a, zároveň jsem se vždycky někam vydal, v těch, že, že jedu pro matroš a doběhl jsem, dojel jsem k lesu, tam jsem se zeslíkl, no, vzal jsem na sebe trenky, hodinu jsem běhal po lese, že vrátil jsem se tam, všichni leželi na pytlech, ruce za zádama, pod hlavou a opalovali se, protože věděli, že Radek hodinu, hodinu a půl nebude, protože trénuje, protože mě dělí přečtenýho, prohlídlýho, no ne, já jsem si myslel, že jsou nenápadné, ale nebyl, no, takže, no, tak jsem se udělal, že za první poškozuju jak tu firmu vlastně a zároveň to prostě není ten přístup, který, že tomu se nevěnuju. A co ty by si řekl, že byla ta největší oběť těm tvým sportovním úspěchům? Byla to třeba nějaká ta vlastní biznisová kariéra nebo nějaký vztahy třeba v rodině? Ale tak je to všechno, všechno ze vším, že jo? Samozřejmě, že ta biznisová kariéra, já jsem se naučil prostě strašně moc nových, řeknu, řemesel, jak už jsem řekl, jsem nakladatel, spisovatel, řidič, jednatel, teď jsem školitel, protože třeba dělám takový motivační... Přednášky pro firmy a podobně. Jo. Takže já jsem se toho naučil strašně moc. Je pravda, že jsem myslel po té, co skončím korunu e, světa, e, Himaláje, že se vrátím do firmy. Ale vlastně jsem za A pochopil, že mě ujel vlak v tom stavebnictví, protože já jsem byl stejně strojař a ne stavař. Takže za těch 15 let, nebo co jsem tam u toho nebyl, že bych musel začínat hodně od nuly a že bych vlastně byl trošku jako přítěž. A za jsem se naučil všechny ty další, další činnosti práce a podobně. No a zároveň jsem si řekl, že když už se živím sám, že od skončení střední školy a uživil jsem se sebe 20, takže se asi uživím už i v těch 50 a že to dokážu dotáhnout do důchodu prostě jinak než, než na stavbách. No. Ohledně těch výstupů, o tobě je známo, že nepoužíváš do pomoci a nosiče. A v jednom rozhovoru jsi zmiňoval, že to bereš trochu možná jako nějaký doping nebo v takový připodobnění si tam použil jak elektrokolo. Jak když vyjedeš na nějaký kopec na elektrokole místo na, na klasickém. Není i určitá forma do pomoci využití třeba těch bot nebo ponožek vyhřejvaných, co si vlastně ty pak používal? Může to tak taky někdo brát? Já jsem vyhřívaný boty měl jenom jednou a to po těch omrzlinách v roce 2015, když jsem šel na K2 a předtím ani potom jsem to neměl. Ale to už samozřejmě je to zlepšení jako obrovský, že jo? ale to by, to by potom byl doping, že sedne závodní krelík, který jezdí a neřadí, neřadí manuálně, ale že má automat jako jo a, a podobně. To si je to pomoc, že jo? je to technologický pokrok, jak ve formulích, jak na motorkách a v těchto těch technických sportech, jo? Ale <těk> to bych v žádném případě za doping nepovažoval, ale když se vyleze na Everest prostě v roce 78 a dokáže se, že se dá lézt bez zdravotních následků a podobně jako na ty nejvyšší hory bez kyslíku, tak jako lestvo 50-60 let díl tam s kyslíkem a, a, a že jeden šerpa táhne na laně a druhý tlačí do prdele a, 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 vylezu takhle na Everest a řeknu, že jsou hrdina, tak to asi, a že jsem sportovec, tak to si myslím, že už doping je. Jako. A jaký jsi s tím měl zkušenosti s vlastně, těma vyřívanými ponožkami nebo botama? Já vím, že ty jsi se nakonec rozhodl spíš pro ty ponožky, že to ti jako funoval? Ne, my jsme řešili ponožky a boty, nakonec jsem měl boty právě. Boty ti, víš. no. A to tam máš nějakou baterii, který ti to vyřívají? Já jsem měl a baterii upevněnou pod kolenem na takovým hmm. neoprenovým pásku a přes dráty jsem to měl vedený do těch bot, že mi to vyhřívalo podrážku, jako jo, že po tou... Uh, vložkou byl takový nějaký plocha, kde, kde se to hřálo. No a já říkám zase ze serendy, že jsem vlastně díky tomuhle, to jsem použil na K2, že jo, a že jsem se vlastně stal málem prvním člověkem, který se vrátil z K2 s Popálený. No? No, protože, <laughs> protože já, když jsem vyrážel někdy po půlnoci směr vrchol, tak jsem si to zapnul na ono to mělo nějaký tři stupně teploty hře a hrání a pak jsem se přistihl, že okolo mě lidi kopali do ledu špičkama bot, aby si je promasírovali, že jo? aby si je rozehráli, protože rukama zamáváš, za a to, ale těma prstama na nohách a nohama ne, protože ty prsty na nohách a nohy budou nejvíc, nejvíc ohrožený vždycky. Je to periferně nejdál jako oblast od srdce, takže už tam jde ta krev ochlazená, zahuštěná, no a navíc je to ve styku s nohama, ze sněhem, takže ten mráz je tam největší, bota je tam v botě, noha je sevřená, takže kolikrát prostě mě natekla, že jo, takže se to pak neprokrvuje a tak dál. No a já jsem kopal taky, ale z toho důvodu, že mě to pálilo. Jako, a tak jsem potřeboval, aby se mi posunula ta plocha, aby mě to hřálo chvilku někde jinde a tak ono to moc nešlo až pak jsem si všimnul, že jsem asi někde tlakem volano nebo v skálu si to sepnul na ten největší výkon a ono mě to prostě hřálo takhle. Jo. Ale na druhou stranu, asi kdybych to nepoužil, já jsem to pak stejně vypnul, jo. E, ta byla vlastně v tomhle v pohodě milosepná, protože e, tady lezeš stranu, kde vychází slunce, takže východní stranu. A e, my jsme vyráželi něco okolo půlnoci a v pět hodin ráno už začíná na vrchol k právě z toho východu svítit slunce. Takže přijde teplo a už, už to... To, to bylo, bylo potom tak brutální zase, že já jsem mám záběry filmový nebo možná i fotografický, že jsem ve výšce 8600 metrů a mám na sobě triko, jako jo. takže hmm. na kárvojce. jako. To nám vlastně jednou ve škole ukázal jeden náš učitel fotku z Mont Blanc <coughs> a byl tam v šortkách. A my všichni jsme se mu jako smáli, že to je nějaký jako fake, že jako nemohl být na Mont Blanc v šortkách. Tak mohl být nebo ne? Mohl, no. Mohl, jako, že za ideálních podmínek a bez větří, tak prostě ono na těch horách je obrovský vedro. to opravdu, my říkáme kul, slunci vrah a tam zvlášť třeba v těch některých oblastech víc v Karakoramu, protože ono je to pohoří Karakoram je severozápadně už víc ve vnitrozemí než nepálský je, je, osmitisícovky. A e, zatímco v Nepál se leze duben květen, anebo potom září říjen, tak ty karakoramský osmitisícovky se lezou v našem létě. Jo? A ono to sluníčko je tam intenzivnější, a vlastně sníh je ve skutečnosti, jsem někde četl stříbrný, říkám to dobře, nebo průhlednej, a, a je se, no prostě odrá, ale, je je, že odráží, odráží slunce. Jako, jo. A pokud se prostě ve stanu i na K2, ve výšce 8000 metrů, no tak už jsi blízko toho neby, jo, už je tam slabý ochranný filtr a v tom stanu opravdu je plus 60 stupňů. Jako. To mě zaujalo, vlastně v jednom z předchozích rozhovorů si říkal, mm. že každý se bojí té zimy, ale je mnohem horší to vedro. No. Jo, protože před zimou se přioblečeš <laughs> před vedrem. <laughs> ne. No, v dokumentu Cesta vzhůru, který je skvělý a já jsem ho mohl vidět, tak tam mě překvapily ty záběry, když ty slézáš, tu dáš pak ty boty a vidíš ty omrzliny. Cítil jsi už předtím, že je ten problém, nebo jsi to zjistil, když jsi sundal ty boty? Až Nebo když, že to je tak velký problém. Až když jsem sundal ty boty. <laughs> a ještě, ještě sranda, že teď jsem o tom s někým se bavil jo, a on říkal o nějakých čarodějích a on tam říkal něco úplně takové myšlenky, že některé věci prostě neříkat. Já, já jsem se hodněkrát krát v a hlavně v Himalájích prostě setkal s tím, že jsem něco řekla ono se to pak bohužel vyplnělo a byla to taková předpověď spíš, jo. A tam taky říkám, ty, že, že, bych mohl být zajímavý bez prstů, no, bohužel. Hmm. ale, to tam ale, říká, no, pak si to no, máčíš do té No, volky. ale přitom ono to tak nebylo tak ve finále tak zlý, jo. To bylo pak i různé chyby, chyby léčby a podobně. Ale samozřejmě, že to byl už prxer, jako jo. To, to, načnutý bylo, ale já jsem ještě paradoxně... Eh, den předtím říkal trávoji tomu mému spolulescovi, říkám, Člověk má nohy furt jak v mrazáku a už mu to přitom vůbec nevadí. A bím a druhý den jsem zjistil, že to vadí. <laughs> A to, to jsi říkal, že nějaká chyba léčby nebo něco. Já myslím, že vlastně primární příčina byly ty omrzliny. Že to... No tak samozřejmě to byla jako, no, jako primární, primární jako jo. Že jo, ale tak, když si zlomíš, když to zjednodušíš, si zlomíš nohu, tak ti taky můžou jako ještě léčbou trošku hmm. zhoršit nebo zlepšit. Jo. A to, to bylo je... pak u nás, jako ta špatná léčba? No, Bohužel to bylo u nás, protože co si budeme říkat, jako já to nikomu nevyčítám, jo. E, ale. E, my jsme vlastně se snažili co nejrychleji dostat vlastně z Katmandu domů s tím, že tady bude lepší léčba, ale v tom Katmandu mají těch vomrzlin desítky a stovky jako v práci ty doktoři. A tady bohužel jsou to jednotky anebo a nikdy. Jo. a, a <hým> Doktoři jsou hodně ješitná skupina lidí, přestože jsou mezi nimi neskutečně šikovní borci že jo, a borkyně. Ale takže a na druhou stranu si rádi každý vyzkouší něco nového. My taky nakonec, jo, akorát, že když si to někdo zkouší na tobě a nepodaří se to, tak je to blbý. No. A samozřejmě, že pak je vždycky za Existuje takový lehký zaklínadlo, no prostě tělo to nepřijalo, nebo prostě každý reaguje jinak, ono je to taky pravda, jo, ale e, takže když něco špatně vložíš do motoru, tak víš, že, nebo ví to ten druhý mechanik, že jsi to tam dal blbě, jo, ale... U tohohle je to trošku, trošku mm. jinak. No. A to prvotní, že došlo k tomu byla to třeba nějaká i chyba bod, nebo to, že se stál dlouho na místě? <coughs> Toho bylo extrémizma. strašně, strašně moc. Se to. Strašně moc to věcí, které se sešlo. Paradoxně třeba tomu ublížilo to, že jsem byl dobře připravený. <laughs> to znamená dobře aklimatizovaný, že jsme předtím byli na lhotce a pak jsme šli teprve na purnu. A ona, ta dobrá aklimatizace, znamená, že člověku se zahustí krev. Na, na, takhle namnoží se mu červené krvinky na takovou hodnotu, kdy vlastně by ho třeba, já nevím, v běžickém lyžování nepustili na start, protože by ho považovali, že použil kremní doping, hmm. Jako jo. Ale prostě to v té vejce se namnoží krv, ty červené krvinky, aby mohli. Přenášet ten nedostatek kyslíku, jak tam je, tak musí makat prostě na tom víc krvinek. Ty se namnoží, ono se díky tomu vlastně zahustí krev. My jsme šli šest, na vrchol tu cestu ve finále 6 dnů, to znamená zvýšenou dehydrataci, zase se zahustí krev. Šli jsme za extrémně špatného počasí, fakt jsme lezli ve vánicích a vyšících to taky jako nepřidá. Ty tekutiny nedoplníš. Já jsem hodně čekal na toho svého parťáka, takže mě natekly mimo jiné nohy. Jo, to, to, znamená zase omezení krevního oběhu. E, předtím mě prostě nějakým, nějakou situací navlhly no, ty boty, že jsme je nechali na ledovci nahoře. E, ale nebyl tam převis, normálně bych je nechal pod nějakým šutrem, takhle jsme je dali do vodního vaku, který jsem měl, nepromokavej. No a tím, jak byl na tom prudkým slunci, tak ta bota, která byla mokrá na povrchu, a tu jsem taky chtěl původně mít novou, ale měl jsem starý boty a ten, Vodu odpudivý účinek, tam už byl špatný, tak na tom komíně, který brání tomu, aby ti tekla voda dovnitř, nebo padal spíš sníh dovnitř, mm. tak ten byl hodně navlhlej. A když to bylo zavřené v tom vodním vaku, tak jak na to pralo to slunce, tak vlastně se to odpařovalo a ono se ta vlhkost dostala do míst, do dovnitřku té boty, kam by se nikdy nedostala. Jo a a pak už já jsem to zjistil, když jsme šli na vrchol, že jo, ze základního tábora jsem vycházel v teniskách, na, tady v téhle vejšce jsem se přebouval do těchhle bot a, a byla to další. Jako, jo, takže samozřejmě ta vrhká bota izoluje jinak než suchá. No a jak jsem říkal, těch průserů bylo tolik dohromady, že ve finále to udělal tuhletu, tuhletu akci na konci. No. Hmm. Zajímavý. Ty jsi pak to ale sešel sám, normálně dolů. Byla někdy situace, kdy ti někdo musel vyloženě pomoct, že by si to bez té jeho pomoci nezvládl a mohlo to skončit až tragicky? Já když jsem skončil tu svou himalajskou činnost, tak Dan Polman, což je teď mimo jiný teda náš úžasný extrémní biker, který přejel Ameriku napříč a je to držitel českého rekordu 24 hodinovce na kole neuvěřitelným výkonem asi 918 kilometrů ujel sám. Tak on je, byl redaktorem časopisu horolezického a říkal, ale největším kladem těch expedic bylo, že se nikdy nikomu nic nestalo. takže na mý expedici se nikdy nikomu nic nestalo, kromě mě teda. <laughs> ale já se ze sebou jako sám srovnám, že jo? takže vím, že si za to můžu já, takže to nemusím nikomu vyčítat. Ale že by mě musel někdo svádět, to, to ne. Měl jsem na k se měl rozdrcený prst na pravý ruce, myslím. A Bohužel se to stalo půl hodiny poté, co jsme přišli do základního tábora, ale měl jsem tehdy poprvé v plánu dokonce tři osmitisícovky během jedné expedice a to všechno se rozplynulo během půl hodiny, kdy jsem si rozdrtil prst kamenem v základním táboře a tam odsaď mě <hým> evakuoval vrtulník. Jako jo. Je pravda, zase proběhly takový srandovní, snažili jsme se komunikovat s doktorama tady v republice a a s horolezcama, no a některý tam psali takový, no tak ať se jde zpátky, ne, má rozdrcený prst, jako co, no ale já jsem měl rozdrcený prst a musel jsem ho držet celou dobu nahoru a, a tam jdeš týden až deset dní, jako jo, do toho základního tábora, no tak jako, <laughs> říkali, má, be, má bebinko a, a, má rozdrcený prst, nebo má bebinko na prstu a, a, chce vrtulník, jako jo, no ale <laughs> deset dní prostě s prstem nahoře a nemoc zvednout nic jako v ruce a podobně. Jako ne, nevím, jestli to je ideální, ideální stav. Ale bylo zajímavé, že to takhle jako komentovali i takový, řekněme, ikoniští horolezci. No, hmm. ale, ale to je prostě, jsme lidi, no, řekněme to takhle. Já jsem se právě ptal na tu pomoc z toho důvodu, protože v tom dokumentu Cesta vzoru říká tvoje máma, že ty si zachránil několik lidí na osmitisícovkách. Tak jestli můžeš říct ty případy, kdy to bylo teda naopak, že ty si někomu pomáhal? No tak ono to bylo víckrát i na jiných horách. Bohužel třeba v Peru jsme tahli už mrtvýho horolezce z trhliny. A já jsem kdysi třeba zachraňoval s bráchou, když nám bylo šest nemluvě z vody, jako jo, a, a nikomu jsme o tom neřekli, ale prostě skočili jsme do vody, a to jsem mu měl plavat jenom čubičku, jako, a, ale, ale vytáhli jsme, tam byla akce v Radňovicích u nás, za městem vesnice, taková tradiční, že se tam jezdilo přes lávku no, a nějaký nemluvně nebo prostě batole tam spadlo. A, a, taky čubičku plavalo hlavu pod vodou, akorát, že neumělo zvednout tu hlavu. No. Takže, takže jsme to... Ale... Eh, jako nejvíc asi to bylo na tom Daulagery, když jsme byli se Zdenkem Hrubým v roce 90, 2008, tak eh, jsem tam prvně zachraňoval polskýho rolesce, Artura Heizera, což jako mimo jiný je legenda, nebo bohužel byla legenda. On zahynul o tři roky díl. Polský polskýho horolezectví, to byla generace těch nejlepších Poláků, Kurtika, Kukučka, Vělický, Artur Heizer a tohle. A on se po letech, kdy dělal biznis, vrátil do Himalájí, no a asi si myslel, že pokračuje tam, kde skončil, jako jo, ale 20 let biznisu a pár let, pár kilo váhy a, a jiný životní styl a tak dále, tak prostě mu to nedovolil a, a on tam přepískl výstup bez aklimatizace no a ta aklimatizace ho dostala, nebo špatná takzvaná <coughs> vejšková nemoc, takže jsem ho táhl sám v noci z výšky bylo asi 6,5 nebo 6,8, já teď nevím, protože jsme tam vlastně taky byli dvakrát, nebo na té Když jsem byl dvakrát, pokaždý jsme měli ten tábor jinde, tak jsem otáhl v noci e, dolů, aby, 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 nezemřel. No a 14 dní na to, když jsme šli z vrcholu Damlágery už, tak jsem tam táhl dolů, potom spouštěl na laně jednoho Španěla. No. No to jsou silné příběhy a věřím, že nekaždý toto udělá. I vlastně ty si říkal v předchozích rozhovorech, že dost často prostě tam někdo vyloženě potřebuje pomoc a vzhledem k tomu, že spousta těch lidí v té expedici, expe, expedici si to prostě zaplatilo a chtějí vylézt nahoru a je těžký i někomu jako pomoct vlastně z takovýhle vejce, aby sám člověk sám sebe neohrozil, tak prostě jenom jdou jako dál. A ne každý prostě pomáhá. No, ono je to, má to strašných moc aspektů, že jo. jedna věc, že většinou člověk pak zachraňuje nějakýho kretena, který mu je nesympatický už dole v základním táboře, jako jo. <laughs> protože není to náhoda, i když ten Arthur Heiser nebyl kreten, jako to ne. ale jako může se to stát, jako jo, protože jsou to neskušený lidi, kteří jsou v horách a že jo, dole frajeři a najednou je to dostane nahoře a a ty prostě dáš za expedici půl milionu, milion, a, a, a najednou po měsíci v horách nebo v tom základním táboře jdeš k vrcholu. No a teď se tam otá prostě člověk, který je kandidát, jako zemřít, a, a teď ono jako snest tam odad nikoho nejde. Jo? Pokud už jsi nahoře, tak podle profilu záleží to samozřejmě na jeho silách, na jeho schopnostech, jestli je schopný ještě chodit a takový. A, a pak mu můžeš jako nějakým způsobem transportovat. Pokud nemůže chodit, tak tam moc nikoho nedostaneš. Jako jo. A přesně to, co jsi říkal vlastně první pravidlo záchranářů, hasičů, policajtů, je, že jo, neohro, bojáku neohrozit sám sebe. Jako jo. A pokud se do takovéhle akce pustíš, tak, tak se tam opravdu těžce ohrožuješ. Takže hmm. e, to už potřebuje nějaký e, nízký půd sebezáchovy, když se do tohohle pustíš. No. A jak jsi zmiňoval, že kvůli vlastně rozdrcenému prstu si potřeboval vrtulník, jak se to pak financuje? To že máš nějaké pojištění a prostě jde to toho pojištění ten vrtulník, nebo, nebo Já. to pak po tobě chtějí zaplatit, pokud by to byl třeba panej poplach, že vlastně by to nebylo tak vážný, tak by pak po tobě to chtěli nějak zaplatit ten výlet? Ono se to samozřejmě i to pojištění se mění. Já mám pojistku přes Alpenferán a Horolzecký svaz Rakouské a my jsme stejně i tak, protože přes, museli jsme mít tuhle tu pojistku, a zároveň jsme na těchto expedicích ještě skládali depozit 6 tisíc dolarů, aby vyletěli. Hmm. Takže my jsme v Nepálu nebo v Pákistánu prostě dole složili 6 tisíc hotovosti, že kdyby byl pruser, že máme pojistku, ale ta záloha hradila ten základní vzlet toho vrtulníku. Takže na základě toho pro mě tehdy letěli, ale trvalo to čtyři dny, protože tam lítali, v Pákistánu lítají jenom vojáci, to je vlastně válečná zóna mezi Pákistánem a Indií, to je hranice těch dvou zemí a oni vlastně jsou spolu ve válečním stavu, jo, takže tam nejsou žádné soukromé služby a letěli pro mě, bylo to jak James Bond, <laughs> protože vrtulník přistál, druhý ho jistil z vrchu, jo, furt lítal okolo a rekognoskoval terén a já jsem nastoupil, hodili za mnou ty dva sudy a, a letěli jsme a ten druhý furt kroužil okolo nás a navzájem se kryli, takže jako to bylo takový uh, akční celkem. No a ještě, jak Martin zmiňoval tu topnou spirálu v těch botech a ponožkách, tak já když jsem byl v Japonsku x let zpátky, tak e, nás tam zastavila na ulici nějaká paní, která tam předváděla nějakou jako novou technologii, kterou mají v bundách. A to bylo něco jako vata konzistencí. Ona mi to dala do dlaně, dala mi tam takovou vatu a já jsem vůbec nevěděl, co chce, protože jsem neuměl japonské ani slova. Ona mi prostě vnutila do ruky vatu a pak ji polela vodou a v tu chvíli ta vata začala hřát. A pak začala ukazovat na tu bundu Jakože ta vata je v té bundě. A že teda, když se jako namočí ta bunda. tak To bylo ale spíš pro potápiče, než pro horolezce. No já, jako... já, já, si říkám, jako, že kdyby náhodou jsem šel někdy a byla mi zima, takže rychle, jaký byl s vodou. Nebo jo, jo. jestli náhodou něco takového neznáš a jestli to třeba nepoužívají tuto technologii prostě v bundách. Prostě no, když pro si s toho udělám srandu, že jo, tak když jsme měli zmrzlé ruce jako malí děcka, tak jsme si chtěli na ruce. Jako, takže <laughs> <laughs> to bylo jediný teplo. Ale bylo vyloženě. Takže to začalo jako strašně pálit. Ne, je třeba, jsou takový hřející pitliky dva, dva typy. Jedny jsou nějaká směs hlíny a chemických, nebo trošku je tam písku a chemických látek, který když jsou zavřený a když to roztrhneš, tak to hřeje třeba 7 až 24 hodin podle velikosti mm. toho pitlíku. To jsem používal, že jsem si dal takovýhle pitlík do palčáku, když jsem šel k vrcholu a vlastně, když jsem nemusel manipulovat rukama, tak jsem svíral uh, ty pitlíky v pravý, levý ruce. Když jsem musel, tak jsem prostě to pustil, bo v tím palčáku se to někde někam zasunulo a pak jsem to, zas... takže hmm. takhle jsem si pomáhal. A pak jsou ještě jiný styl, ale to se tam vlastně využit nedá, že zlomíš takový nějaký gelový vlastně váček, ono to tam má, v je to zatavený a tam je nějaký plíšek kovový a ten, když jakoby rozlomíš nebo ho otočíš na druhou stranu, tak tam vznikne nějaká chemická reakce a zase hřeje to. Ale, a to se dá opakov používat opakovaně, ale musíš to vyvařit. Jo, hmm. nějakým, po nějakou dobu to hodit do, to, což v těch Himalájích vlastně nemůžeš protože tam bod tvaru ani nedosáhneš ne, což ne. je jedna z těch e, věcí takže tyhle ty se nepoužíval používal jsem a víceméně jsem je používal, měl jsem je jako rezervu sebou furt, ale e, použil jsem to vždycky jenom na cestě k vrcholu a Co vůbec za, vy, za vybavení člověk musí minimálně sebou mít? mi jasný, spacák, stán, teplou bundu, boty. Ježíš, toho je. <laughs> jako něco, co třeba by člověka nenapadlo, že si člověk sebou musí vzít? No hlavně třeba musíš mít, když máš brejle, tak musíš mít dvoje. Protože v okamžiku, kdy ztratíš jedny brejle hmm. tak, a nemáš druhý, tak je z tebe skoro mrtvola, protože třeba ne hned, ale ten intenzivní sluneční svit způsobí takzvanou sněžnou slepotu. Jo, a ty vlastně přestaneš vidět. Takže to je jedna věc. No, musíš mít dvoje nebo troje rukavice vždycky sebou náhradní. jako, jo, Protože zase ztratíš rukavici no a vrátíš se dolů bez prstů. Je, jo. Takže spoustu materiálu takovýhle taháš, jako no, nebo tady tyhle řejivý věci, o jako co jsem mluvil. A to v sebou taháš 20 let a nikdy to nepoužiješ. Ale jakmile to jednou nemáš, tak jsi tak kandidátem... Může smrti nebo omrzly nebo něčeho velkého pruseru. Takže základ u těch je, že to musíš mít vždycky. Tady padl vlastně ten Mont Blanc, že jo, o kterým jsme se bavili. Já na Mont Blanc vyleze ročně tisíce lidí. Jako jo. A my jsme tam byli v roce 94 před expedicí mojí první na Everest jako aklimatizovat No a málem jsme zahynuli prostě a nej, jeden z největších bojů, jaký jsem kdy o život vybojoval, tak byl na Mont Blancu, kdy proti nám ten den, co jsme šli jako nahoru, my jsme to šli asi tři dny schválně, nebo kolika klimatizace a nakonec jsme spali na vrcholu, tak proti nám se stupovali prostě desítky, stovky lidí. Já jsem tam potkal několik novoměšťáků z hodou okolností a všichni byli na vrcholu a z našeho desetičlenýho týmu horolezců, kde byly legendy českého horolezectví, Rakonca i Nežerka a podobně, tak jsme na vrcholu byli jenom já s Nežerkou, spali jsme tam a opakuju, boj, který jsme vybojovali při sestupu, byl takový, že Pepa Nežerka pak přišel v Šamory v a říkal, ty takovýhle boj o život jsem nikdy ne nezažil. A to jako kvůli těm lidem? Ne, kvůli počasí. Kvůli počasí. Změna počasí, tím navazuju na ty, jo, já jsem na to skočil z toho důvodu, že třeba tam s náma, tyhle ty lidi, kdyby tam zaskočila změna počasí, tak drtivá většina z nich tam pomře. Mimo jiný, na Mont Blancu umře ročně asi okolo 100 lidí. Nikoho to nezajímá, protože show okolo smrtí se odehrává na Everestu, že jo, to, je prostě titulky potřeba prostě no. a Mont Blanc už je neudá, jako no, přece nebudeme psát, že zahynulo každý týden, když je to sto lidí, no tak každý, pomalu každý týden by psali o dvou mrtvých na Mont Blancu a to je nuda, jako, to nikoho nezajímá. Zajímá ho prostě výkřiky, že na Everestu zemřel další horolezec a, a, Everest se propadá pod nánosem e, výkalů vodolce a podobně, jako, a takže to je a tehdy tam byl s náma, nebo ne s náma, ale po nás tam přišel na Valutku, to je nejvýš položená chata, na, Mon, přišel nějaký Čech, plešatý, nic proti plešatým, že jo, já jsem taky, <laughs> bez čepice, bez brejlí, ve vaťáku, v džínách, rukavice, nevím, jestli měl, měl ulomenou blízkovou hůl, kterou ulomenou Monblanku, no dole, a za normální, za dobrýho počasí, by na ten vrchol vylezl. Ale nemě, opakuju, neměl brýle, zkusil to s náma, oslepl a my jsme ho potom táhli dolů, prostě prvně slepího, ale protože šlo o život, tak jsme nakonec ještě se rychle stihli vrátit po těch stopách z Valotky v mlze, všech deset se nás vracelo, včetně jeho, protože jsme zjistili, že se stupujeme do neznáma tak jsme se vrátili, aby jsme radši byli na té valoce a pak jsme vyhodnotili, že to ještě jednou zkusíme a tomuhle borcovi jsme řekli, hele, zůstaneš tady, my s náma nepůjdeš, protože my jsme všichni vybavení, máme stany, spacáky, karimátky, teplý oblečení a tohle a v okamžiku jsme připravení bivakovat a v okamžiku, kdy budeme bivakovat, tak ty nemáš nic a buď to bys nám tam umřel ty anebo ten, kdo by ti dal ty svoje věci. Takže zůstaneš tady, tam byli Japonci a nějaký lidi jo, na té chatě, to je taková už jenom bivakovací. A řekli jsme mu, až se zlepší počasí za dva dny, zmášneš tohle tlačítko, přiletí pro té vrtulník a máš to vyřešený. A museli jsme ho tam nechat. Jako, a... No a když tam takhle <coughs> slepne, tak je to vrat, vrátný? sněžná slepota je vratná. Jako. Hmm. To je to vlastně zánět, akutní zánět spojivek. Ne? Mě překvapila ta částka, co jste museli dát, těch 6 tisíc jako zálohu, aby pro vás ten vrtulník vůbec přiletěl. Co tam jsou ještě ty další jako větší částky, za co tam platíte? Samozřejmě letenky musí být v rozpočtu, to povolení, abyste museli... Nebo povolení, vůbec? povolení, to je třeba 10 tisíc dolarů jako na... na, jedno, na jedno. Ne, ne, na, na, normální, na expedici, třeba na ty normální 8 tisícovky, na Everest je to ale 75 tisíc a, a, aby se omezil třeba, to jsem slyšel, aby se pohyb, omezil pohyb na Everestu, takže Číňani uh, už tam nepustí, já nevím, několik set nebo tisíc lidí, ale jenom 300. No a co to bude znamenat? 300 násobný zdražení a jestli stála expedice na Everest milion, tak bude stát 3 a co to znamená dál? To jsem si právě říkal. Nikdy se tam nepodívá žádný horoleze. Jestli to budou omezovat takhle finančně, že to půjde nahoru no a pořád to bude jako, že kdo si to teda zaplatí, kdo si to může dovolit, ten půjde, nebo to omezí nějakýma už jako zkušenostma? Ne, bude to ne, ne to takhle, že jo, všude vládnou peníze. Hmm. <laughs> jako trošku, trošku, jinak to mají na Akonkagvě, nejvyšší vrchol Severní Ameriky, Jižní, pardon, tam jsem byl. Taky tam bývalo strašně mrtvých, protože ona je to nejvyšší vlastně trekařská hora, když to řeknu. Je to skoro sedmitisícovka bez pár metrů, ale nehrozí tam laviny, nehrozí tam trhliny. Je to vlastně hora, na kterou se dá vylézt bez, řeknu, horolezeckých zkušeností. Neznamená to, že se tam nemůžeš, nemusíš aklimatizovat, právě že musíš a právě že spoustu lidí zase díky tomu, že to je ta snadná hora, tak tam mířilo, ale ta vejška už na někoho působí o 3000 metrů, na tož sedmi tisících, a bylo tam spoustu mrtvých. Jako. A oni zřídili to, že tam je v tom základním táboře, který je 4200 metrů, myslím, Placa de Mulas, jako kam můžou dojít muly, kde je ten základní tábor, tak tam je doktor, který nikoho nepustí nahoru, pokud ho nezměří, že ho nezměří mu ty základní funkce, tepovou frekvenci, saturaci krve a když to má špatný, tak mu zakáže výstup. A těch mrtvých samozřejmě ubylo. A co za tuhle částku, ať už je to 10 tisíc nebo těch 75, co si říkal, že u Everestu člověk vlastně dostane. Je to... No, to... je povolení, že můžeš lézt. <laughs> to nic, ne... <laughs> nic, víc to není, třeba jo. tě pustí přes bránu. Že tě, že tě pustí, to je vstupenka. Mm. Mm. A ty další věci, třeba jídlo? Tom... No, to je, to, to je, další servis zase a, je, a to je u těch agentů, a jak jsem říkal, jo, to je, jak je to s tím autem, tak ty si můžeš zaplatit lepší servis, anebo horší. Jo, a ten horší stojí 10 tisíc dolarů dalších a ten lepší stojí třeba 70 tisíc dolarů. Jo? v tom máš ty šerpy, kyslík, dobrou kuchyni, horší kuchyni, dobrý spacá, nebo dobrý základní tábor, špatný základní tábor a tak dále, tak dál, jo? Takže podle, podle, toho se ta tam... A půjčují to vybavení takhle té egošky? Určitě <laughs> někdo vyložený, že mám milion teda, a chci tam vylézt. Vybaví tam. Tě, no, tak jo. jako jo, ale je to blbost, že jo, už. Jako, ne, tu základní vybavení musíš mít svoje boty, boty, oblečení samozřejmě a tohle to už je blbost letět tam. I když taky jsme některé věci nakupovali hmm. a scháněli na poslední chvíli v Nepálu, jako i boty teda dokonce na některých expedici, že si myslím, že zrovna ten první Everest 94, jo, ale tehdy prostě nebyly. Tehdy v dnešní době vejškové boty, protože se z toho stal, stal biznis, v dnešní době vejškové boty vyrábí 10, možná 20 firm. V době, kdy jsem byl na Everestu, tak je vyráběla jenom jedna jedna firma, One Sport, italské. Jako hmm. A já jsem kupoval prostě chozený boty, teď nevím, jestli od Zolo, Demiana nebo od nějakého Slováka. A jak je to teďka aktuálně s tvýma službama? Kdyby přišel nějaký boháč a chtěl si tě zaplatit jako toho člověka, který vlastně má tu historii, že nikomu se nic vážného nestalo, když byl s tebou a chtěl vít třeba na ten Everest, je možný si zaplatit expedici u tebe? He, hele, teoreticky, by to, teoreticky by to možný bylo, ale prakticky se... Mm, Nechci otravovat uh, s pitomcama. <laughs> Takže na druhou stranu byl jsem na Kilimandžáru s jedněma z nejbohatších lidí v Česku a byli to samý super lidi. Jako Drtivá většina, byli super lidi. Jako, uh, to už nebyla ta generace, který zprivatizovali podniky a uh, rozkradli prostě. Vlastně Toto, ale byli to lidi, kteří začínali v garzonce a, a vybudovali firmu s obratem milion korun, miliardovým obratem, nebo potom prodali firmy za miliardy. Jo. Takže fakt to byli super lidi, kteří jsou naše krevní skupiny, se dá říct. Jako. Takže neznamená to, že. Jo, to, co jsem řekl, je pravda, že. Jednou jsem přednášel tady v pražském business klubu a, a pak se mi ozval Borec, ať se stavím, tak jsem, se, tak jsem šel za ním do toho, do práce a teď jsem přišel do nějakého toho Pražského vchodu že jo, a vlezl jsem na dvorek a říkám, ježiš chudinka paní tady sedí na dvorku, má vrátnici a, a pak, když jsem vlezl na ten dvorek, tak jsem zjistil, že chudinka není, protože dvorek je zasklený z vrchu a to byl první znak, kdy jsem říkal, aha, tak to... a pak jsem chodil, pak jsem chodil, šel do kanceláře a tam vyseli Odky cyklistů, říkám, no to, to je mi nějaký povědomí, a to byl Krojcigr, hmm. byl to sexy bank, jako jo, a, a, a zajímal je třeba jako prapor na vrcholu Everestu, ale já už jsem na Everest nechtěl znova, jako. hmm. jo? protože tam jdeš mezi těmahle lidma, který, který by už to není, jak jsem říkal, není to ten, šel bych možná na jinou osmitisovku, ale prostě je zajímá Everest a mě, mě pod týhle stránce nezajímá. To by museli být opravdu miliony, <laughs> aby, <laughs> aby, mě to zajistilo jako na, na důchod <laughs> a rozhodně ne desetitisíce. Jako. Ty jsi zmiňoval Kylimanžáro, my máme tady ještě v naší kanceláři třetího kolegu, který tady teda dneska není, ten natáčí různé videa, často, často z Afriky, právě různé jako cestovatelské zajímavosti. A uh, jedno z posledních videí, které natočil, bylo právě, a vím, že se tě na to už jednou někdo v předchozím rozhovoru ptal, uh, jak využít v praxi Wim Hofovu metodu dýchání právě na to, aby se člověk. Uh, aby líp člověk snášel tu výškovou nemoc bez předchozí aklimatizace. To znamená, že oni vzali si výpravu prostě svých kamarádů, který nějakou dobu trénovali, přijeli právě do Afriky, šli na Kilimanjaro bez té předchozí aklimatizace a zvládli to vylézt za 24 hodin a nějaký drobný. A dali vlastně tím pádem jako nějaký, myslím si, že světový rekord, který, který snad nikdo jako nepokořil. Ne, světový rekord to má. Ne? Ne, ne? No, ne. to ne, ne, to oni jenom, že překonali Vimahofa. No a no. on někdo měl jako lepší rekord. Jo, je, ho, je jo. člověk, co to vyšel asi za 6-7 hodin. Jo, no, aha, tak sorry. A tam je jedna věc. <kly> za neznám metodu výchání, hmm. takže <laughs> trošku budu mluvit z jiného úhlu pohledu. Jak Mont Blanc, tak nakonec Akon to má z hodou nejlepší výkon loni, před udělal nějaký Čech, který teda ale v Argentině, vyběhl prostě z základního tábora, nebo možná dokonce snad i od té silnice, která tam vede nahoru prostě v rekordním čase. <těk> e... a nedostane tě ta vejškovka, protože než si tělo uvědomí, že je v té vejšce, tak už je zase zpátky. Mhm. Jo, v tom je ten zázrak a nemůže za to vymofová metoda dýchání, ale můžu si dýchat jako Jaroš a je to úplně stejné. <laughs> jako. e, tam je ten princip, že ta e, vešková nemoc nastupuje, e, tě dostane na základě toho, že lidské tělo e, není stavěné na ten pobyt v takovýchhle vejškách a když bys tam doletěl vrtulníkem e, a zůstal tam, tak tam umřeš. A v tom je ten princip. Takže když on to vyběhne za e, půl dne nebo za den a vrátí se, tak e, než to tomu tělu dojde, že bylo ně, je něco špatně, tak už je zase v pohodě. Hmm. Ale kdyby ho nahoře chytla vychříce, musel zůstat v, na noc e, v posledním vejškovým táboře, tak mu naběhne ta vejšková nemoc, což... E, praxi nebo ve finále znamená, že se přes buniční membrány do tělních dutin začnou vylučovat tělní tekutiny a ty se utopíš paradoxně v téhle ty vejšce, anebo tě zabije jeden mozku, což tohle je jeden plic, nebo tě zabije jeden mozku, že se vlastně ty tělní tekutiny zhromažďou v druhý dutině, na to je hlava, jako dutá hlava, jak hmm, se říká. Hmm. A to tě zabije. A to, že je to nezabilo, prostě byli takhle rychlí. Jo. No oni tam, jako tu metodu, kterou oni jako popisovali, že aplikují, tak bylo vždycky to, že když došli právě do nějakého tábora a dávali si tam pauzu nějakou, tak že měli si dostat vlastně tu saturaci kyslíku v krvi na nějakou určitou hodnotu, která byla třeba nad 95%. A oni prostě došli, měli Teď si vymyslím 70 a prostě uh, tam rozdejchali, rozdejchali to, rozdejchali to do té, doby, dokud neměli 95 a pak šli dál. Prostě. Je pravda, že já jsem třeba. Uh, jo, ale opakuju je to díky hmm. tomuhle že jo, prostě ne, šli není, tak není. Je to, že šli tak rychle a i je by dostalo, kdyby tam museli zůstat. A uh, že to pomáhá samozřejmě, že já třeba jsem měl úraz na čtyřbobu. Mm -hmm. Mám trošku přeskládaný žebra, protože jsem jel s naším nejlepším čtyřbobem dráhu v, teď, teď v Německu, tady za hranicemi a Teplic, Teď si nespomínám, jak se jmenuje. Altenberg. No a drkli jsme si tam, a ono je tam 5G přetížení, a tak jsem měl problém. A pak jsem chodil na rehabilitace, když jsem po měsíci ležení jsem začal chodit na rehabilitace a chodil jsem k takový krásný sestřičce a ona mě učila dejchat. A já jsem zjistil, že Plíce nejsou jenom tady, že jo? Hmm. ale plíce jsou, dýchá se dobře, dýchá se do klíčku, dýchá se prostě to. Takže když se naučíš správně dýchat, tak jako máš, ten prostor se neuvěřitelně zvětší a správné dýchání ti prostě neuvěřitelně pomůže jako ve sportu hmm. a i v normálním životě. Takže věřím tomu, že by v to prostě samozřejmě jako ho to někdo naučil, on to po, v rámci komerce a marketingu pojmenoval po sobě a, a něco tomu přidal, ale hlavně tomu přidal to PR a je to jo. Ale to tě naučí e, dejchat takhle každý fyzioterapeut e, a jmenuje se to prostě úplně jinak. Mm -hmm. Druhá část. A mě to tehdy, promiň, ještě, mm -hmm. a já jsem si to hodně, protože to bylo před expedicí naší Šapangmu tehdy v roce 24 a já, jak jsem byl rozbitej tak pak jsem si to, a měl jsem to hodně zažitý, tak jsem dejchal na té expedici jako hodně, ještě podle té rehabilitace a e, strašně mi to pomohlo taky. Druhá část té metody je i otužování. Ty se taky nějak otužuješ, aby si víc zvládal tu zimu? Která... Já pocházím z Vysočiny, takže jsem otužilej. <laughs> e, a hlavně, nebo jedna z třeba z věcí, samozřejmě, která za to může moct, já chodím třeba od 6 let Máme doma saunu. Jo. Postavili jsme na zahradě v zahradním domečku saunu. Máme vodu, která teče pramenitá nebo do průtočného bazénu, takže i v létě je tam teplota 15 stupňů, takže jako děcko jsem tam, jsme lítali v bazénu, dokud nás nevytáhli rodiče. Jo. Měli jsme modrý, modrý pisky, byli jsme zmrzlí, drkotali jsme zubama, ale byli jsme furt ve vodě. Takže to, že jsme se tam takhle cákali, jsme se otužili přirozeně, to je jedna věc. A ta sauna, říkám, od 6 let každý týden, asi taky něco udělala, ať potom vím nebo nevím, ale zřejmě to působí, řekněme, blahodárně. Takže a protože jsou z Vysočiny a mám rád zimu, a když jsem začal se svým horolezictvím, tak to bylo díky horám a díky sněhu, tak já jsem byl vždycky ten sněhový typ, proto jsem se nedal cestou Adama Ondry skalní lezení, když taky svýho času v 90. nebo koncem 80. začátkem 90. let, když nebyla v Česku téměř jediná e, stěna uměla, na které teď se leze všude, že jo, je mraky umělých hmm. stěn, tak já jsem si už sám postavil doma v podkroví baráku, našeho baráku rodinného. A, takže mám za sebou slušnou kariéru skalního lesce, na kterou teď už nenavážu, protože to, co jsem tehdy vylezl, tak teď jenom na to koukám. když chodíme po Německu s kámošem, on říká, tohle jsme taky lezli, na to koukám. A říkám, ty a kdo to vyváděl? On no, ty, no. <laughs> Ale to už zase je labutí píseň. Já jsem viděl, že i v nějakých fázích e se vlastně leze bez bezjištění. To je důvod to, že prostě není možný se nějak jistit, anebo to je jako, že si řeknete tak, chceme to víc hecnout nebo je to větší adrenalin, pojďme jako třeba zjištění. takhle na těch vysokých. Porad. No, to záleží i na těch nízkých, jako jo, hmm. já třeba, jak jsem teda říkal, že jsem byl ten skalní lezec slušný, tak já mám třeba na Vysočině všech, tém, téměř všechny skály vylezený a na nich i ty těžké cesty, třeba do šestky, 6+, šest plus, tehdy u a, a tak mám vylezený solo. Jo, což už jsou, jako, kde tam máš už opravdu prstový lezení a mm. morál a, a, a samozřejmě pá znamená smrt. Ale prostě, když seš silnej, neznamená to, že musíš být bez mozek. Věříš si znáš ty cesty, jo. měli jsme je nachozený řekněme, jo, takže nelezu úplně neznámou cestu. To, to, to je něco jiného zase. Tak jsem fakt vylezl tehdy všechny ty cesty tam solo A dneska mám problém, je vylezt na laně. Jako jo, nebo z lanem, ne na laně. E, no, a v Himalájích se vlastně téměř nejistí. Jako jo, to hmm. se leze výjimečně, že v těchto spíš se jistíš v oblastech, kde. Je nebezpečí nebezpečí, a podobně, aby zachytil ten spolulezec tvůj pát, ale jinak tam na to není čas, protože rychlost v horách znamená bezpečí a když se jistíš, tak seš pomalej a takže vlastně se vystavuješ většímu nebezpečí, než když se nejistíš. Hmm. Samozřejmě musíš pak na to mít morál a tak dále. A jinak ještě k tomu solo lezení, tak asi všichni znají eh, dneska jméno eh, Alex Honnold, hmm. eh, že o jeho prostě solo výstup eh, josemickou stěnou to je ne skutečný. něco ne ne neuvě neuvě neuvěřitelného. My když jsme to viděli na životu stěnou. To no, to je neuvěřitelný. Jako, jo. A já jsem dělal vždycky takovou pařbu po návratu z expedice a vždycky první červen jednu hospodu jsem zajednal na víkend, ne první červen, ale první černový víkend. No a pařilo se prostě, objednal jsem kapely, muziku, prase a víkend byla oslava života. A Vzniklo to, když jsem se vracel s Martinem Koukalem, mimo jiným mistrem světa, z našeho společného výstupu naší Šapangmu. Mě tehdy bylo 40, jen mu on říkal, já jsem taky ještě neoslavil vlastně pořádně titul mistra světa, tak jsme to udělali po, po té naší expedici a pak to asi 15 let skoro fungovalo jako pařba. No a kámoša dcera studovala Eva Krchová v San Francisku běhala tam atletiku no a lezla na skalách. A teď mi, já jsem, ona to byla zároveň tam oslava mých narozenin taky a, a teď mi tam něco dala, že jo, já jsem si to prohlíbil, jako plagát. <coughs> Borec tam leze, na, že jo, na skalách a, a to, jak jsem to sroloval, pak jsem to dal do šuplíku někde a to. <coughs> no a pak, e, já jsem to jméno samozřejmě Alekse Honalda znal i dřív předtím, ale Teď, když byla ta sláva okolo, vlastně získali Oscara, hmm. že jo, a to, když si říkám, kurňa, Alex Honnold, tak jsem šáhl do toho šuplíku a otevřel jsem ten plagát, tu fotografii a na něm bylo Radkovi Alex Honnold. Hmm. <laughs> takže mám třeba takovýhle. Takže samozřejmě, že šelene do vitrinky <laughs> na čestný místo. Ty jsi zmínil tenhle dokument, ale viděl jsi třeba film Everest? Neviděl. Radil jsem jim při dubingu. <laughs> no, ale byl jsem na nějaké expedici, tak to probíhalo na dálku, a vlastně pak jsem ho neviděl. Ale údajně je to celkem slušně udělaný. Jako... Mě právě zajímalo, co by si ty na to řekl. Jako... Asi si ho no, budu muset prostě. Já jsem vždycky všechny ty sporty radši dělal, než jsem na ně koukal. Jo. To je, takže já jsem dělal divokou vodu a volejbal jsem hrál ligu dorostu a já nevím, co všechno možný. Prostě, a vždycky jsem radši prostě šel sportovat, než na ten film koukat. No, ale... No, měl bych se na to podívat. No tam je to taky podle skutečně události, kde se spojila přesně i ta komerční skupina s těma, s téma jako a několik jich tam zemřelo, což teď vlastně se děje asi čím dál častěji, když tam jsou ty komerční výpravy víc a víc a jsou to ty lidi, kteří nejsou zkušený, takže umírá víc a víc lidí na těch vysokých horách. Hele, budou tam lidi umírat vždycky, to je jasný. A nezvyšuje se ten počet? Teďka? Ono záleží, jaký je počasí a podobně. Jako jo. Samozřejmě, někdo ti umře, Protože už se jeho čas naplnil, co si budeme říkat. Jako, jo, někdo umře v pěti, někdo v deseti, někdo v padesáti. A samozřejmě, když máš třeba nějakou, řeknu, indispozici nebo vadu, jo, a teď vlezeš do těle podmínek, tak můžeš se to tam projevit a může tě rohnout už v základním táboře. A nebo prostě v těch sedmi tisících. Pak samozřejmě je to, že e, jsou, ty lidi se tam nějakým způsobem pohybujou v dnešní době prostě na tom Everestu, říkám, nebaňme se o horolezectví, baňme se o tom, že ty lidi šplhají po lanech, jako nahoru a dolů, tak ty lana je vlastně dovedou i naslepo, jako dolů, jo, a, a, k těm táborům. Ale v okamžiku, kdy jdeš ledopádem kumbu po tomhle laně a on se zřídí sérak vlevo ze stěny, a zase půl kilometru té cesty, tak v okamžiku, kdy tam bude dva lidi, tak budou dva mrtví, a v okamžiku, kdy tam bude 150 lidí, tak bude 150 mrtvých. To se stane a je to takzvaný objektivní nebezpečí, který ty, řekněme, nemůžeš ovlivnit. A další věc je, že v okamžiku, když se jde k vrcholu no a ty lidi jsou vyčerpaní, tak někdo zemře na opravdu celkový vyčerpání organismu a může jít s kyslíkem, ale prostě dostane ho to stejně. Jako, když má prostě špatnou karmu a fyzičku. A, další je, když takhle vyčerpaní lidi se dostanou do nečekané změny počasí, a jak jsem říkal, že to nejsou ty zkušený horolezci, který má s sebou vždycky ty brejle, má ty rukavice, má ty teplý věci a tohleto. A má ty, hlavně ty zkušenosti, že ví, že když šáhne doprava k pasu, že tam má karabinu, že cepín má v ruce, že tohle má tamhle v baťohu a to. A oni najednou musí se řešit situaci, kterou nikdy neřešili. No tak vždycky v tomhle okamžiku budou ty mrtví. A je to zhoda určitá i jako náhoda, a říkám, za ideálního počasí, no tak prostě jdou potom, šplhají potom laně a, a když není vosel, tak vyleze nahoru a, a přežije. A to ideální počasí je tam, ty jsi říkali, že se leze duben květen, pokud se na Everest, <coughs> uh, to ideální počasí je tam jako v tomhle tom rozmezí jak často? <coughs> když to zjednouším celý duben, kdy je tam, uh, do té doby je zimní monzun, do konce, dubna, do konce března a od začátku června přichází letní monzun. Tam se nedá hmm. lézt. Nebo výjimečně, anebo extrémně šílených podmínkách. A, takže ten duben květen je ta sezona. A já jsem se naučil jezdit do Himalají na dva měsíce, protože když si někdo, jako že jsem zažil, že tam někdo odjede na měsíc a týden, tak prostě nic nevyleze. To jsem jim říkal, to mohl hodit ty peníze rovnou do kanálu, protože týden trvá cesta až 10 dní do základního tábora. Týden ze základního tábora jsme na třech nedělích a on má ještě další týden na nalezení, anebo 14 dní, jako 10 hmm. dní. A to do toho vstoupí špatný počasí, nedostatečná aklimatizace a podobně a nemá šanci se na ten vrchol dostat. To je nesmysl. Uh, takže ty lidi v tom dubnu prostě přijdou pod horu a pak se zhruba měsíc aklimatizují. Já jsem vždycky říkal, jo, od postavení základního tábora povrchol to trvá zhruba měsíc. Hmm. Taky jsem byl zhruba 14 dní. Dvakrát. Možná víckrát. Ale obyčejně to trvalo tak zhruba ten uh, měsíc. A pak přijde to, takže to seš tam, dejme tomu, duben a část, začátek května a od toho začátku května začne uchodit takzvaný vrcholový dny. Někdy nepřijde, já jsem na, na k vlastně na něj čekal pět expedic, nebo přišel, když jsem se zranil, takže já jsem odletěl a, a, ten rok byly vrcholový dny, ale ty expedice předtím nebyly. A, a další rok taky nebyl. Jako jo. Takže eh, <hým> A ty vrcholové dny, to znamená, že prostě je ideální počasí. Jo? Je ten den nepohoda, vánice, mraky nahoře a to. A pak přijde hlášení třeba, hele, jsou dva dny nebo pět dnů takzvaný vrcholový, kdy je vymeteno bez větří a tak. Takže ty za toho už třeba ještě špatného počasí začneš stoupat do prvního vyškového, druhého vyškového, abys byl co nejvíc vrcholu, aby abys vlastně v ten den, kdy bude takzvaný vrcholový, zrovna na Anapurně, o který jsme se tady bavili, jsme šli šest, pět ve špatném počasí, aby jsme šestý den, kdy bylo hmm. dobrý počasí, byli na vrcholu a vrátili se z něj zpátky. Jako. No a, a někdy ty dny nepřijdou. No a u Everestu je průšvih, že třeba takovýhle ty dny, nebo ty eh, termíny těch vrcholových dnů někdy přijdou dva dny v černu a pak eh, ještě pět dnů a vlastně všichni ty lidi, co jsou v vejzu, tak se zvednou a jdou k vrcholu k jednomu termínu proto tam je těch šílených lidí na těch fotkách, protože oni jdou všichni naraz. Hmm. Takže v základní táboře se zvedne několik set až tisíc lidí. A jdou tu jednu trasou. A jdou jednou trasou hmm. a vpředu Everest je o rekordech, takže vpředu šplhá jednonohé. Tím pádem je samozřejmě pomalejší, než všichni ostatní. Ty ostatní se neumí ani vypnout z toho lana a obejít ho, protože to trošku nejde. Takže za ním utvoří frontu. No a když by tam byl dobrý někdo, tak přece mu má 100 lidí a, a obejít těch 100 lidí zase je problém, takže proto se tam tvoří to, co se tam tvoří. No a proto tam ty lidi budou umírat, protože když do tohohle skočí špatný počasí, nebo když do tohohle spadne z vrchu kámen, tak tam má větší šanci, že někoho trefí. A je, do, je dobrý, když je to jenom jeden člověk. Kolik je cest na Everest? Já si myslím, že 13 nebo 15 jako v dnešní době, jo? ale <coughs> to jsou cesty, které lezou se dvě. Leze a, a ty ostatní jsou, z jakého důvodu se nalezou, že jsou třeba tak těžké. Extrémně těžké jako hmm. jo, že třeba, že jo, samozřejmě. Je třeba ještě nikdo ještě. Nedal. Ne, že je někdo přelezl. Jo. Přelezl je třeba americká cesta v kan ve východní stěně, tam je jediná cesta ve východní stěně přes Kančung jo, a oni tam prostě lezli. E že používali lanovky, jako ne, mecha, mechanický, že si tam natáhli lanka, vytahovali si materiál a takový. Jo. A samozřejmě, že potom, když takovou cestu tvoří 10 nebo 30 lidí, tak ju nepřelezeš ve dvou. Jako ten, jo. To je, takže se leze jiným stylem. No, Některé cesty jsou přelezené, ale je to objektivně tak nebezpečí, že už jenom šílenec vstoupí do toho po druhý, jako, protože vlastně, že uděláš, řeknu, druhý Průstup tou stěnou to už, nikoho už nikoho neláká, hmm. protože už není ten pro výstupce. Jako A když je to objektivně tak nebezpečný, tak uh, vůbec ne. No. Takže um, jo, ono zase na těch, uh, oni někteří lidi říkají, jako prostě lezli z té normálky, nebylo to pokaždý samozřejmě, ale... E, ona ta normálka znamená tu nejkrásnější, nej, nejbezpečnější cestu. Jako, že jo? E, Na prachovskou jehlu prostě normálka je prostě exkluzivní cesta, kterou e, vylezli prostě pro výstupci. Za, a byla naší, ale za, byla to nejlogičtější trasa. Potom některé ty trasy jsou úplně jako na sílu spojené, aby tam ten člověk udělal pro výstup a zapsal se tím do historie, ale... Ještě také nějaká trasa u nějaký třeba osmitisícovky, o kterých se mluví, ale ještě ji nikdo neses? Jakože je tam tady ta možnost, ale nikdo <hým> Tak samozřejmě, přijde. že mm, jsou, ale už je to prostě extrémně většinou těžký anebo extrémně nebezpečný. že Co si budem říkat, zlatý himalajský roky byly že jo, začátkem 50. let nebo 60, 50. 60. léta byly ty prvové výstupy. Pak samozřejmě na jeden kopec může vést několik krásných směrů, jako, ale ten zbytek už je vyzobávání nebo spojování několika třeba směrů, nebo říkám nebezpečný, jo, nebo prostě zápis za každou cenu a za, už je tam to ryb, riziko úplně někde jinde. No. Ty jsi hodněkrát zmiňoval i tady teďka u nás počasí, který je nevyspytatelný. Nedávno byl případ dvou českých horolezců, Marka Holečka a Radoslava Groha, který lezli na Barunce a teď tam uvízli. Byly ty zprávy v novinách, že prostě jim dochází jídlo, jsou tam, jsou tam prostě uvězněni. Jak ty si to vnímal? Je to opravdu, že prostě zaskočí to počasí a s tím se nedá nic dělat? Nebo o co tam šlo? <laughs> Samozřejmě, já jsem s Márou zítra něco natáčím, tak se ho zeptám <laughs> na tu úplnou pravdu. Jako, jo. <laughs> Ale jedna z věcí je, že možná pochopili, že, <laughs> že vylezli krásnou stěnu a nikoho to nezajímá. Že jo. Oni získali prostě titul nejlepší výstup roku na světě a nikdo o tom nenapíše ani. Jo. Hmm. Zatímco v okamžiku, kdy se dostali do problémů, tak o tom psal každý denník, každý týdeník a mluvil každý média. Jako, takže třeba, já to říkám ze srandy a s nadsázkou pochopili, že marketing se dělá takhle. Ale samozřejmě, že se dostali do nějakých problémů, nevím, jak moc dobře věděli nebo nevěděli, protože mají předpovědi od Aleny Zárybnický, že za dva dny třeba bude OK a že to půjde, jo, a tak Nezbývá nic jiného, jako, než tam zalehnout a čekat, jako jo, protože cesta do výlí mlhy a do Vánice je samozřejmě cesta do pekel nebo do smrti. Jako, takže v tom okamžiku je lepší zůstat nahoře. Samozřejmě měli za sebou krásný, těžký výstup, který e, deš s omezeným množstvím. E, plynu, zásob jídla a podobně. Takže kdyby tam byly víc tak se můžou dostat do opravdu fatálních problémů o přežití. Mě právě přišlo, nebo zajímavé, jak jsou detailní ty předpovědi. Jestli takové to opravdu mohlo jako překvapit, že najednou tam přijde nějaká bouřka, a ta předpověď ještě není tak dokoná, že by to řekla dopředu, nebo tam mohlo dojít třeba k nějakému podcenění? To podcenění určitě ne, to takhle bych to v žádném případě nenazýval, ale prostě jsou to hory. Že jo? A, a, ono v jednom údolí je OK a v druhém jako bojuješ o život. Jo? Takže tam mohlo být všechno. Ty jsi vylastný na ten vrchol? Ne, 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 to je 7 tisícovka. No, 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 já vím, že ty jsi měl jako záložky na ty 8 tisícovky, ale. Ne, neste... ne, jenom já jsem, třeba my jsme taky dělali pro pokus o výstup například v karmálském Himaláji v Indii, jo, ale naštěstí jsme se do něj nedostali ve finále. Protože je pravda, že zrovna taky už zmiňovala Alina Zárymnická mě dělala předpovědi počasí a teď jako napsala Vemte Bobika, to byla ta reklama s tím psem hmm. Bobikem, jak mu ho usmažili v čínské restauraci. Zahrabte tam bušta, ať vám potom najde, kde, kde to je. Jo. Protože pak, když jsem s ním, já jsem to nepochopil, o co jde, ona, ona pak, když jsem s ním mluvil osobně, tak říkala, že já jsem poprvé v životě viděla úhrný srážek, ne v milimetrech nebo centimetrech, ale v metrech. Jako. A tam přišlo, nám na rozkvetlý louce napadlo 2 metry sněhu. Jako. A bylo okolo nás 20, asi osm mrtvých, protože koho chytilo tahle změna počasí, ve výškových táborech, tak při tom obrovském návalu toho sněhu, tak byli odřízlí vlastně hmm. od cesty dolů a jakýkoliv pohyb jako způsobil obrovský laviny a kam zahynulo tam okolo nás 27. A to bylo v... kde? Jaký výstup? Na, e, na horu? To bylo na Kalanku v Karvalským Karbalském je tam dva metry sněhu tam také napadly. Šílený, šílený. To je skutečně. takže máme, my jsme tam měli věci pod tou stěnou, Naštěstí jsme je dali k jednomu velkému nebo, nebo pod velký kámen. No a Pak mám záběry, když jsme se tam po několika dnech toho sněžení, nebo když už po něm, ne po, po několik dnů po tom sněžení, tak jsme se tam dostali a vyhrabali jsme fakt dvou metrovou díru na rovině a vybrali jsme ten náš materiál a jelo se domů. Jako, no. Takže vlastně tam nás zachránilo, že jsme nestihli včas nastoupit. Hmm. Jak ty vlastně... to byly třeba oh. jeden z těch pokusů jo, nebo pak jsem lezl třeba v Patagonii my jsme lezli v Mali a v Andách a podobně, jo. takže i v té době, kdy jsem lezl na osmitisícovky, tisícovky tak jsem se pohybal na jiných horách ale samozřejmě to nebylo třeba tak proflákný jako ty osmi hmm. no a jak tvým vlastně cílem bylo dát všechny ty osmi <coughs> tak je někdo takový, kdo třeba má za cíl právě všechny ty cesty na ten Everest, že by byl někdo na světě, kdo si dal všech těch 13 cest? Ne, určitě nebo, nebo na nějakou jinou osmitisovku, která má nějakou. Je borec, je jeden Španěl, který teď nevím, jestli už je vylezl, ale možná vylezl, že lezl všechny osmitisícovky dvakrát. Jako, <laughs> ale, že jo, ale tu je... nejjednodušší cestou vždycky. No, ale ona nejnuší z zní jako dost dehonestativně, de no, jako, protože... Nejjednodušší na himalajské podmínky. No, no. No. Do, no. Dostal jsi se i takhle někdy do nebezpečí, ne vinou nebo díky tomu, kvůli tomu, že si les na tu horu, ale třeba s místníma, že tam bylo nebezpečí, že jste byli třeba u té hranic, kde byl ten konflikt? <těk> tak hele, my jsme... To je v kontextu, že v dnešní dobou a s tím, jak se bojíme, já nevím, dejchat, jo, tak e, já jsem byl třeba v, v Mali a nebo v Kongu, kde byla ebola. Že jo, jako byli jsme v Peru, když tam končila světlá stezka těsně, ještě, ještě operovali někde, ale už byla, což je teroristická skupina, něco jako islámský stát, jako aby. To řekl těm, co jsou mladší. Byl jsi i v Afganistánu. V Afganistánu se nebyl, ale byl jsem v Pákistánu, když hmm. tam týden předtím zavraždili bohužel zrovna na dva Čechy. Jako. Nebo ne týden, měsíc. My jsme to věděli hmm. už když jsme odlítali a chystali expedici. Lítali jsme do Nepálu, když tam vlastně po čtvrt tisíciletí končila končilo, mm, končilo království a začali tam komunisti budovat Nepálskou republiku. Jako jo. A bylo tam všude staný právo, chodili jsme ulicema, kde byly stažené rolety v 10 hodin staný právo, všechno zavřené. před náma chodili kolony, kolony borci se sapikama čistili ulici. V Pákistánu jsme byli rok poté, co tam pod Nanga Parbatem vystříleli nějaký magoři celý základní tábor. Jo, takže a, a taky jeli jsme po, slav, po té Karakoram Highway a před náma jel jeep s kulometem a za náma druhý jeep s kulometem a v autobusu s náma seděl, <coughs> seděli borci se sapíkama. A když jsme tam bydleli v jedný, oni nás tam nechtěli do jedný, když jsme se vraceli, tak nás do téhle oblasti, do Gilgitu nechtěli pustit. My jsme věděli, proč se tam dohadovali na, na tem, <coughs> na bráně nakonec nás pustili a když jsme seděli v hospodě, tak na tom hotelu, tak najednou vedle nás do té prázdní hospody, kde nás bylo, tehdy to bylo i štáb se mnou a tohleto, tak nás tam bylo asi deset, tak přišlo 14 borců nápis jako urna, jako zásahová jednotka, rychlá, rychlá jo, elitní. A se sapíkama si sedli ke stolu, objednali a říkali, to je No, no že tady máme i borce, jako no. A, a pak, když jsme se zvedli a šli jsme spát, tak se borci zvedli a dali si každý židličku k našemu tomu, k našim k dveřím, na ní se posadili. Pak jsme koukli z okna, další šli na zahradu a stoupili si do rohu té zahrady hotelu a říkali, aha, tak oni tady nejsou náhodou. tady jsme pochopili, že jsou tady kvůli nám. Tak chvilku jsme byli jako, jako paráda, ale tak nás hlídají a a tak jsme v bezpečí a pak jsme si brkali ty vole, ale jich je jenom 14. Jako. <laughs> Takže se zase to bezpečí <laughs> změnilo jako <laughs> v to, že asi je to problém opravdu a, a 14 borců se sapíkama, kdyby zautočilo, a nevím, třeba 50 se sapíkama jako, <laughs> <je> nevyrovnaný. <laughs> no. ty když si kvůli těm omrzlenám přišel vlastně o spoustu článků prstů na nohách, tak Nemáš třeba problém s tím, že cítíš takové ty fantomové bolesti? Protože měli jsme tady jednoho hosta, vlastně, který přišel o nohu a říká prostě, že já cítím, že mě bolí palec na třeba ty výnoze noze, ačkoliv prostě tu nohu vůbec nemám. Nemáš ty taky nějaké takové problémy? Já jsem rád, že fantoma zřádí někde jinde, <laughs> ne u mě, ale je pravda, že jsem z hodou okolností jsem jedu zrovna od koláře <laughs> z rehabilitace, hmm. <laughs> protože samozřejmě, že to, že nemám prsty na levý noze, e, přesto, že to zvládám a chodím, normálně to člověk nepozná, že, že je nemám, že nemám devět článků na prstě levý nohy, e, tak tělo to pozná. Jo. Tělo není blbý a 50 let chodilo v nějakým pohybovním vzorci a, a teď chodí jinak a tak to samozřejmě odnáší páteř nebo klouby a to. Jo. Takže teď jsem byl po 23 letech jsem šel, byl na operaci s pravým kolenem a zrovna dneska mi tam píchali nějaký kyselinu hyaluronovou a, a, tak. No, prostě 20, 57 let života má za sebou 57 let opotřebení. No, takže hmm. teď, jak se blíží, jak se říká, tělo musí do hrobu zmutovaný, tak Doufám, že nebudu zuntovaný, ale jako tak. tak. Já, proč já jsem se ptal na ty fantomové <coughs> oblasti? Protože jsem právě někde četl, že ty si říkal, že tě jako třeba kvůli tomu právě strašně píchá v příslech nebo nějakých No, to bylo, si, ne, to, to, bylo právě, než si to tělo zvyklo na ten jiný. Je, pravda, že základní tábor pod Everestem, kde jsme říkali, že jsou stovky a tisíce lidí, tak vypadá jak plicní senatorium. Jako jo. Děl jinak a vydřel jsem si prostě tu chrupavku mm. tam, kde bych si ju normálně ještě nevydřel. Jo, z toho mě bolí, táhly svaly jako na pravým zadním stehně, z toho mě táhly třísla, protože ten pohyb je fakt jiný a, a než se to tělo přenastaví, tak to nějakým způsobem e, trvá. No. A neexistují nějaké protézy, něco jako, že by jsi nasadil nějakou jako ponožku, kde by byly silikonové ty prsty, aby to tělo simulovalo to, že ty prsty máš a vlastně to nedocházelo pak k takovému jako jinému chození a držení těla? To jde u nějakých větších, asi řekněme, končetin, jako Jirka Ježe, který nemá že jo, nohu od kolene dolů, tak tam to jde nahradit, nebo protéza ruky a podobně, ale u těch prstů, který vlastně teď tam nemají, tam by nebyla ta opora. Jako by, byla by, zrovna, je právě, že jsem konzultoval třeba nějakou třeba karbonovou vložku do bot. Ale já zase chodím kvůli tomu, já chodím devět měsíců z roku v sandálech. Jako hmm. Takže je pravda, že chodím v sandálech co ne, s nejprší podrážkou, aby ta podrážka přenášela ten, ten pohyb. Ale taky je pravda, že možná jste ho slyšeli, že jsem vlastně svého času řešili, protože těch, já jsem tam měl ještě takový cimbuří, nebylo to tak zarovnaný, jako to mám zarovnaný teď, že mi tam chybí devět článků, mě tam vlastně některé články přežili a ještě jsem tam měl navíc, myslím, prostředníček, jako, který to taky přežil a já jsem si ho nechal uříznout jako zdravý, protože mi tam vlastně překážel. A když to bylo takový to cimbuří, tak tam jsme uvažovali, že by se udělala nějaká silikonová, nějaká protéza a já jsem se na to začal tehdy strašně těšit z toho důvodu, že jsem si říkal, no to bude bomba, jako jo. <laughs> protože už jsem si představoval, jak sedím na baru že jo, a, a teď popijím tu whisky a jsem vedle ta krásná holčina a já koukám a koukám na mě a jí říkám, šlečno, vy máte silikony, já mám silikony, mohli bychom si je ukázat. <laughs> Ale pak, jak říkám, no, tam vlastně nebyla ta opora, jo, takže vlastně z tohohle se šlo. No. Ještě další plány jsem měl, že, jako, že bych šel do vody třeba no, a teď vlezl do vody, tam tu silikonovou náhradu sundal a teď Uá, žralo, kůrkou mi prsty. Jo. A, že bych děsil jako lidi, ale... Byly samozřejmě takový fantasmagorie. Tak... No ale tak jo, tak strašně takhle děti by bylo vtipný. Jo, i takhle chodí děti, jako, a, že jo, tak rodiče to většinou ví a on nemá prsty, a nebo teď si to děcko všimne a teď chodí a teď čušká no, tím rodičům. kouká jako, a nechápou. <laughs> jako. a, já jsem si o času měl takový, jak jsem to měl černý, že jo, protože ta omrzně, ono pak se mumifikovaly ty prsty. No jako. tak odumřené. Ne? No, no, odumřeli a měl jsem prostě vlastně černý kopítka, jako, no, tak jsem vždycky dětem říkal, že jsem čert a a, a, a když to viděli, jako, tak opravdu jsem měl pak velký respekt. Co jako. je teďka tvůj nejbližší plán? Bude to už dohodní době třeba ta nejvyšší hora oceány, ne? nebo to ještě nemáš <těk> žádný termín, kdyby se stalo? E, nemám žádný termín, protože s tou hysterii a situací ve světě, co je prostě okolo té e, respirační choroby, chřipky, tak jako ta panika a to, jak nás válcujou všechny vlády světa, který to pojali jako za A, a skvělý biznis, za B skvělý e, způsob, jak udržovat lidi ve strachu a, a, v, a rozhodovat o penězích jiným způsobem než v řádných e, podmínkách a to tak prostě působí takovou paniku ve světě, že e, nehodlám takhle cestovat. Ne, že bych se bál to ani náhodou, ale prostě e, takový pakárny, aby mě na každém letišti šťourali v nose a na každém letu Abych měl na držce respirátor a pak mě dali do karantény a podobně. To budu jezdit po Adržpachu, Česku a, a, a to a nemám s tím vůbec, vůbec žádný problém. Já mám výhodu, že jsem multifunkční sportovec a teď obhajuju vítězství. Nějaký golfový tur z minulého roku. To jsem viděl. No. No, takže já se <laughs> klidně realizuju teď v golfu a doma mám dva kajaky a, a tři kola. A, jet surf a další radosti, které mě <kly> Tak Tak no, ne, na se říká všude dobře doma nejlíp, ne? Taky je to tak. A, <hý> a akorát, je průser, že, průsar, že, že jo, mladí lidi je super, že cestují a doporučuju to každému, ať cestuje, ať vyjede a pozná, prostě, ať ho profackuje trošku svět, ať už jako oper e, pracovníci nebo pracovníka zjistí, že jsou tam rozmazlený hajzly, které se nedají prostě ukočírovat a že doma je to krásný a že, že ta disciplína, kterou naučili rodiče, <laughs> má nějaký smysl. A nebo ať vydělávají pět dolarů na hodinu a, a pak přijdou sem a, a zjistí, že se dá vydělávat tady jako mnohem víc a mnohem líp a, že tady je bezpečno a krásně. A, a Česko je prostě jeden z nejlepších koutů světa. Na šítí. Já myslím, že to byl takový pěkný závěr té naší hlavní části. Necháme si ještě pár otázek do toho bonusu. Uh, děkujeme ti, Radku, že jsi na nás našel čas. My děkujeme jo. divákům, že nás sledují, že nás poslouchají, že nás podporují na uh, Patreonu, kde právě můžete slyšet i ten avizovaný bonus, do kterého se teď ještě pustíme. Tak díky, pokud se vám to líbilo, dejte odběr mm -hmm. a uh, Radek vás zdraví. Díky <laughs> moc. Čau. Ahoj. Je něco, co může člověk dělat, když třeba vidí, že na něj se uh, řídí ta lavina, jsou nějaké jako poučky? No, na většinou těch úrazů potom jsou, že se neudusíš, ale že tě to vlastně rozmačká. Jo. Mm -hmm. A, Lavinu, kterou jsem zažil v Himalaji, která šla na nás, no, tak bylo jasný, že tam jen nemusíš mít ten e, airbag, tam, protože to tě převálcuje takový množství sněhu, že nemáš stejně šanci. Takže. Pomohlo by člověku nějak s tím výstupem to, kdyby nemusel využívat ten satelitní telefon, který je většinou nějak omezený, že on na minuty je strašně drahý a mohl by využívat svůj klasický mobil? <hým> Tak jako, samozřejmě, že pomohlo ale k čemu, že ono, takže bude čumět za, <laughs> ve výškových táborech na Facebook a psát, no, samozřejmě, že to bude dělat. Jsem koukal na tu navigaci a já jsem ji nerozuměl, jako, a pak najednou jsem ji časem začal rozumět a a časem jsem zjistil, že je skoro tak dobrá, jak já. Já koukám, že máš uh, smart hodinky, používáš je právě i na lezení, případně nějakých jejich funkce. Když byly ty první expedice, tak ty šerpové pomáhali těm lescům, ale v dnešní době, když už jde někdo se šerpama, tak je to takový nemehlo, že prostě sám by se tam ztratil a neměl by co dělat. Dobrý film, Voká dvojce, je film, který se jmenuje K2. No a když jsme to konečně vylezli nahoru, tak jsme se dostali vlastně pod tu naši stěnu, kterou jsme plánovali ten průstup. A teď jsme se začali smát a, a věděli jsme, že, že ju nevyleze. Je pravda, že základní tábor pod Everestem, kde jsme říkali, že jsou stovky a tisíce lidí, tak vypadá jak plicní senatorium. Jako jo.